Adam byl, prosím pěkně, hostem pořadu Máte slovo. Jak se tam dostal? Zdravá strava, A byl ale, tam pan Zapík. ale bylo to posta... <laughs> No Ano, to mě taky zarazilo. Za stolik ta televize to... nepřidává, <laughs> bych to Soja nedostala na zadek, ve skutečnosti. Překvapivě. Já jsem toho úplně odvařený. možná A je to tím, skrý. že... No ale lidi v nemocnicích jedí živočišní produkty, takže mm. proč jsou asi nemocný? Ty děti... děti Obilí jenom? Samozřejmě, spoustu dětí. Ano, tukový rohlíky, ale to není problém no. veganů rozhodně. Stop, prosím, tak toto to nedělejte. Kdo je vítězem této debaty? Hostina podcast servíruje témata jako vaření, sport a všechno kolem veganství. Z hosty i bez nich. Od mikrofonu vás zdraví Adam, to je ten, co vaří, a Libor, to je ten, co učí lidi jíst a cvičit. Pokud nás posloucháte rádi, možná nás budete rádi i sledovat. Na sociálních sítích nás najdete jako hostina.bio. Krásný dobrý den, milí posluchači a diváci. Vítejte u 49. dílu našeho hostina podcastu. 49. díl, Libore, zdravím tě. Víš, čím je tento díl specifický? Že jsem stále tady. <laughs> ano, ano. Protože lidi komentovali na YouTube a zachránili mi uh, místo. Je to tak je to tak. Takže vítej i po 49. Já jsem to zmiňoval teda především, protože po 49. je 50. A já hned na úvod mám takovou malou výzvu pro naše posluchačstvo a diváctvo. A to sice, aby nám sypali na libovolné platformy, ale ideálně do komentářů na YouTube, nebo do direct zpráv na Instagramu, Zvídavé otázky, které mají na naše osobix a my je moc rádi v 50. epizodě zodpovíme, protože plánujeme Q&A první a dost možná poslední Q&A ever, takže neváhejte a ptejte se na věci typu uh, proč sedíme tak, jak sedíme. <laughs> kdo, kdo, kdo má jaké lepší profily. A, a, tam umíříš. Tam a, a podobně, na cokoliv, co vás zajímá, profesně i osobně, nám už se sešly nějaké dotazy, takže náboje nábojů už pár máme, ale rádi bychom jich měli ještě víc. A, takže volejte, pište, ptejte si, my vám odpovíme. Adam, Adam je už lingvisticky tak daleko v rámci Gen Z slov, že mu nevolejte, protože vám to nezvedne samozřejmě, pokud nebude mít uložené vaše číslo. Ano. To je myslím, zcela Já známý značné. čísla nezvedám. A Cresně. to je spíš 90 věc, ne? Tak, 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 takový, že říkáš, jako, no, tak jako, co kdyby to byl náhodou exekutor? Ne? <laughs> jako to jako A to jsem zapomněl. Dobře, takže ano, Q&A potvrduji i já, i na mě můžou přijít otázky, protože to vypadá, že to dopracuju až do 50. epizody. Pak se Adam bude rozhodovat, co dál dělat. Na druhou stranu, bych rád řekl, že jsem vytvořil tuto grafiku, kterou, kterou, vidíte jenom v případě, že nás sledujete na YouTube. Protože my jsme si pořídili telku do podcastu, aby jsme vám to udělali hezčí. Nejedná se A o podprahovou reklamu na naše podnikatelské projekty. Za žádných okolností tomu tak není. A takže jsme nám tady vysmrkli loga, abychom se na ně mohli dívat a zároveň budeme pravděpodobně tento monitor nebo tuto televizi používat i pro ostatní účely. Pokud si Ale... ji neodvezu do sklepa <laughs> k trenažéru na kolo. Ale Adam má jasné plány, o kterých se možná dozvíme na konci epizody. Až na konci. Ale až na konci, protože my posloucháme, co nám říkáte, stejně jako vy posloucháte, co my vám říkáme. A my proto Jdeme právě teď. Kam, Ademe? Na hlavní téma. Na hlavní část tohoto podcastu. Ademe, jak na se tému. máš, nebo jak se máte? To nás vůbec nezajímá, jak se máme vzájemně. Věc. Takže Jsme. možná si to řekneme na konci, jestli nám zbyde nějaká šťáva. Nejsme tlachárna. Adame. Máš slovo. Ty máš slovo. Víš proč? <laughs> já jsem měl já vám, slovo. Já vám to řeknu. Já jsem pokud, neměl slovo. Pokud to ještě nevíte, to se takhle píše 12. září 2024. Libor přepíná večer televizi přes ve, veřejnoprávní kanály a říká si: Hele, můj oblíbený pořad, máte slovo s Michalou Dílkovou? Co to tam sedí za koště v tom publiku? <laughs> to je Adam. <laughs> a on tam byl, takže Adam byl, prosím pěkně, hostem pořadu Máte slovo což je pro ty z vás, kteří tento formát neznáte, tak to je pořad, který je velmi verbálně agresivní a velmi často se tam děje to, že lidé, kteří sedí na těch lavicích, jako seděl Adam, tak dělají zvuky, když nesouhlasí třeba s tvrzením té protistrany, protože ten pořad vyvolává agresi a binární pohled na svět kdy prostě něco je špatně a něco je dobře, a jsou to dva znepřátelené tábory, které se vzájemně nesnesou a nemohou téměř být v jedné místnosti a dělají na sebe Uuu, a Adam byl jedním z těch lidí, který chtěl dělat Uuu, ale nedělal to. Adame, jak jsi se zaprvé dostal do pořadu Máte slovo s Michalou Jilkovou na České televizi? A řekni nám o tom, prosím, víc. Protože já jsem, navzdory tomu, že jsme se viděli, po tom, co to natáčení proběhlo, tak já jsem se tě na to nezeptal téměř ani jedním slovem, protože jsem si to chtěl vychutnat až tady. Takže řekni mi příběh, který napsal sám život a jmenuje se Máte slovo na české televizi. A teď mám slovo. Děkuji za krásný úvod, Libore. Mediální trénink pro vegany je názvem dnešního dílu. My, tím, že jsem se já dostal do máte slovo, tak jsme si uvědomili s Liborem, že vlastně jsme už oba televizí protřelí a že by se vám mohli hodit takzvaně do krámu nějaké typy a triky od zkušených televizáků. Já jsem doufal, že použiješ tohle slovo. Jsme zkušení televizáci. A že bychom to mohli tady i probrat v podcastu, protože to jsou zážitky v skutku zajímavé a sdílení hodné. Mimochodem, Libore, máš nějaká slovíčka, která vyloženě nesnášíš a ježí se ti chlupy na chlupech, když je slyšíš v médiích někoho říkat? A padne ti něco takhle z hlavy? co jako vyloženě dráždí, stejně jako některé naše diváctvo k dráždí anglicizmy, které často používáme. Nic nemám. Na první dobrou mě nic nenapadá. Já jsem vystřel tak jako z nenadání, protože jsem si to je. na poslední chvíli napsal do, do přípravy. A já takový mám a někam jsem si je napsal a teď zjistím, že to mám v jiném v jiném <laughs> Je to myslel, tak? Že to mám. A já se doptám, byla to slova, která používala Michála Jilková a nebo někdo ne, jiný? Ne. Protože ten, pořád ten mimochodem vyhlášený takovým tím jejím razantním dost, myslím, nebo stop, zakřičila hodně na hlas. Moment! Moment? To bylo, já si nevím, ale bylo to jedno já, slovo. myslím, jednou. Velmi razantní. A, to a, a, a byl, byl, byl to moment. Dobře. Potencionální. Uh -huh, uh -huh, ano, tak to je jedno z mých oblíbených rozhodně. Nebo respektive... Aha, to je jako dvojskok takový, jo? Ano, ano. Pásek a kšandy, jak se říká. <laughs> tak, přesně tak. Jasně. Nedává to smysl, protože buď říkáš jakoby dvakrát to samý, anebo vzájemně se vylučující věci. Tak, takže jako, buď je to pleonismus, anebo oxymoron. tak si Dobře. Jako v každém případě to není vhodné spojení dvou V každém dvou případě slov. to není dobré dělat, ano. ano. Druh dák. Druh dák, mm -hmm. kdo to řekl? Já myslím, že to říkají to lidi řek. furt. Druhdak? Ne, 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 to není vůbec zmáte slovo. To, jo, to dobře, je, protože jsem nad tím přemýšlel. Aha. Uh, nad mediálním tréninkem. Ano. A co by lidi neměli říkat. <laughs> Aby se nám ne, <laughs> to, ne, netvořila husí kůže. Takže to, to není jenom uh, jako veganský mediální trénink. To, ne, je, no, celkově, to, je, to je celkově Ty jsi tak zkušený televizák, že už <laughs> říkáš tímto slovům se vyvolujte. Protože teď poskytujeme mediální trénink. Tak to je první věc, kterou lidem říkáš. hlavně neříkejte tohle. Jasně. Že to je, to je hrozný. No, Jestli to nechcete určitě. působit úplně jako imbecilové mm -hmm. nebo prostě abyste nasrali Libora, Jasně. tak tak neříkejte ty, tyhle věci. Mm. A pak nesklňování jmen, ještě jsem si napsal. Pane, Že... pane Pozníček. Pane Pozníček. Mm. To, to mi přijde hrozně takový humpulácký. Je to trochu vesnice, mm. bohužel. Mm -hmm. je to tak tak no. podívejte se, pane Pozníček. A to, to takový vibe jsem trošku měl. Nemáte slovo? <laughs> to se divím. Ano, ano. Se divím. Přitom tak, je to takový kultivovaný tak, tak pořad. Tak to jsou moje čtveřice. Ale zároveň zábavný je, my jsme to tady taky jednou řešili, že, uh, že se jazyk vyvíjí ano. a že to, co bylo dřív nespisovné nebo humpolácké, stává se spisovným. A například právě slovo potenciální už najdeme ve slovníku spisovné češtiny. Což je prostě... To je rána. Tak taková bílá vlaječka. To je, to je rána. Já, já to vůbec nedokážu komentovat. Je to tak. To, mě, to, tohle mě bolí. To mě fyzicky a, bolí. Stejně jako protože... anglicizmy, které ti občas trhají uši a postupně se objevují v našich slovnících jako přirozené výraziva. tak i, i tyhle nespisovné mumplácké výrazy budou čas... Prostě lidi, lidi rozhodnou. Není demokratičtějšího nástroje než jazyku. Prostě většina to začne používat, ergo stane se to spisovným. Já s tím nesouhlasím kategoricky. <laughs> Dobře, ale to skoro vypadá, že jsme to je, se to jediný, od To je jediný, co s tím můžeš dělat, ale kategoricky s tím nesouhlasit. Já vím, no. Ale že se jazyk nakonec skloní před debilitou, omlouvám se všem, kdo jste do teď říkali potenciálně a mysleli jste si, že to je ta správná varianta. A cítili jste mě... se intelektuálně navýši, když používáte cizí termity? Uh, přidávám, vidíš, teď mm -hmm. jak jsi to řekl, přidávám do mediálního tréninku a tvých uh, slovíček tahajících za uši druhak. Jo. A pro ty nejlepší ještě i třetíak. Ano. <laughs> Třetjak taky neexistuje. Uh, a já, byl poučen, kvarte, chodem, tak. já jsem byl poučen relativně. Je to, je to tak... Před, je to před tak krátkou dobou, že se stydím. Mm -hmm. Ale dávám si na to pozor a už říkám opravdu tak, jak to čeština zamýšlela, a říkám jednak a jednak. Ja. Což je mimochodem absolutně prostě postižený. To Ale je to tak? Ale je, je to tomu krásný. tak. Já to miluju. Jednak, Je tomu tak. Je, jednak, je tomu a tak. a ne, nemám rádi, rád lidi, kteří jakoby na sílu říkají. Uh, ty třeba názv, názvy různý, nebo jo, věci, které se k nám propíšou z jiných jazyků, jako sílu tím původním. Jako, že když řekneš, že jsi Pazel? byl, že, že byl uh, nadovolený na Ibize a oni řeknou, ne, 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 Ibita. <laughs> <laughs> to miluju. Ibita, tak to miluju. <laughs> a, a nebo <laughs> řeknou, dneska jsem měl výbornou tortillu. <laughs> A když si směme. <laughs> a nebo řekneš softball, a oni řeknou softball. Prosím. Protože basketball. Samozřejmě. <laughs> of course. <laughs> tak tady ty hnídopichy nemám rád, byť jsem sám tak trošku hnídopich v tomhle. Ale názvy si používejte, jaký chcete, protože prostě se zase stejně prosadí ten, který se používá nejvíc. Ano. Zpátky k pořadu máte slovo, Adame. Ano, tak to bylo takové. Jak se tam dostal? Ale, ale, myslím si, že prostě bude muset začínat <laughs> těma, úvodama, těma úvodama, jak se máš, protože ne nejsem schopen být strukturovaný takhle v začátku a, a, hned do toho skočit. Prostě. No, ale já, nebo já se tě tam budu vracet, tam, kde to půjde. Dobře, Takže, skvělý. jak se tam, jak ses tam dostal? To je první, co mě zajímá. Já jsem viděl, že jsem byl označen jo. v nějaké veganské skupině a řekl jsem prosím, hlavně toto ne, děkuji. Nejdu tam. Jo, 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 jo. Někde mě někdo označil okay. a já jsem se k tomu vyjádřil velmi negativně. Je se hledalo tak dlouho, až, až, prostě, až došla řada Ina Adama. Až, až prostě třetí jakost. No, a... Ne, to si dělám samozřejmě legraci. To vůbec nevíme, jaká byla časovost té věci. Os, os, oslovili mě lidi z Rostlině. Okay. Kteří dostali, vě, věřím, jako na, nabídku za obraz uh -huh. nebo za rostlině. Jasně. Rostlinstvox a. <laughs> Prosím, dost Pak mi Kristýna, Kristýna Jerošková napsala, jestli bych tam nechtěl jít do, do publika. Hmm. Jenom jak to uvedl na pravou míru. Pro diváky, který to třeba neviděli ten pořad, tak ne, ne, nebyl jsem tam jako ten hlavní host, ale byl jsem jako, jako ti pleps prostě v, v diváctvu a měl jsem možnost poslouchat a být slyšen. Přesně v jednu chvíli toho, toho pořadu s, s mikrofonem. No Ale pozor, to kromě doktora Tláskala, tak měli skoro všichni. E, jako pan Pivoňka a pan Tláskal, já se mm -hmm. nepamatuju tituly, takže je budu oslovovat jenom příjmeními s dovolením, i když paní Jilková by mě okřikla. Je to doktor Tláskal! Ty vole! Tak, e, tak ty měli hodně prostoru? A zbytek měl zhruba po jedné větě za celý pořad, takže ty si měl v podstatě Adame úplně stejný čas ano. jako měla Kristýna, uh, Mr Carnivore mm -hmm. a to je pravda. A, a paní a pustařka. A pan uh, kuchař. A pan pan kuchař, pan Sapík. Pan Sapík k tomu mám zábavnou historku, A to nemůžu říct o vysílání, protože byla mimo vysílání. To, bude podpultová. To bude podpultovka. A kdo nám napíše uh, nějakou hezkou otázku do Q&A, tak, tak, to s ním pak nazdílím, ale úplně veřejně nemůžu. Takže uděláš, uh, uděláš jak se to dělá ve storičkách, se dá dát, že to je jenom pro blízké. Takže toho člověka, který ti napíše, na no to jsem moc boomer, to nevím, jak se dělá. To jsou nějaký zelený kroužky. Tak, to já ti ukážu. A, no. dobře, tak já to nikdy nedělal. snad najdeme nějaký Mlaďocha <laughs> okay, nám dobře. to ukáže. Dobře, tak zpátky. Tak, takže dostal jsem tam takhle přes rostlině. Ano. Ten pořád byl na téma. Ono to bylo zase hrozně špatně uchopený stejně jako tehdy moje prostřednost. Zdravá strana. Zdrava. Zdrava, zdravá strava. A byl ale tam panca pík. Ale bylo to post. <laughs> no, ano, to mě taky zarazilo. Uh, už je to pár let, co jsem ho neviděl, uh, a Nesvědčí mu ta zdravá strava, kterou je teda bych chtěl Za ta televize to... nepřidává, bych to chtěl říct. Bylo mi to líto. Bylo mi to líto. A... <lík> to si děláš, prdo. Tak tam jsem vůbec nemířil. Ale mě ho bylo líto, protože vypadal, vypadal hodně unaveně. Dobře, protože já jsem na že nemoc. Dobře, <lík> na <lík> A bojí se myslet věci. Tak. tak. Já dobře a budu říkat věci zase. Tak. A, takže úplně náhodně jsem se tam dostal. A ten pořad je jen živo vysílaný. To je relativně důležitý zmi... jako zmínit, že ty tam můžeš udělat docela jako braigel fakt, jako, že kdybych tam chtěl udělat nějakou show, tak prostě to jde. Tak to jde do národa, okamžitě. Oni tam jako ne, ne, neumějí Skryvý. střihnout, v to nemá spoždění ani ne, žádný, že... jestli to správně chápu. Aha. E, jako občas nějaký živáky mají, že jo, aby se tam právě ty prusery stát nemohly, když je třeba nějaký udělení cena, a tak, že jo, tak už si to radši produkce hlídají, a posílají to on air, třeba s dvouminutovým spožděním, aby okay. mohli zasáhnout. Aha. Tak tady to jde podle mě rovnou do lidí, takže jsem ne, nevyužil příležitost udělat nějakou pořádnou show a byl jsem velmi, velmi kultivovaný. Celý ten pořad je stavený na to, aby fakt polarizoval. Totálně. Takže pak se můžeme bavit o tom, jestli je to vůbec typ pořadu, který patří na veřejnoprávní televizi, ale o tom třeba později. A dokonce v tom uh, publiku, uh, jakoby v, tom, v tom setupu, v tom hledišti, jak jsou tam jsou takový, že jo, krychličky, takový hlediště a to, o co se to máš jakoby pod sebou, tak to je taková rozvrklaná jako dřevotříska, buben. který když se jako trošku dotkneš, tak prostě se rozeřve obrovsky. Takže je připraven na to být jakýmsi bubnem, amplifikátorem, obrovským zvukovým, a můžeš tam opravdu vytvořit kotel jako, jako na fotbale, když, když chceš. A není to náhoda, věřím. Celý ten pořad je koncipovaný fakt tak, máš tam proti sobě znepřátelený tábory. Michaela to hecuje, sečí, síly, stačí, a v publiku jsou do toho lidi, který by měli fandit těm lidem a jsou k tomu vyzvání, aby se jako rozhodně nebáli, nebáli fandit. Ne na sílu, ale je ti to doporučeno, poklesk okay. a tak podobně. Takže za mě zajímavý a vlastně jako moc nerozumím tomu formátu, ale o to zábavnější bylo uh, si to vyzkoušet. Mm -hmm. Zajímavý dojem pro mě. Připadalo mi, že mluví Michala Jilková hrozně pomalu. A pak jsem si uvědomil, že to je vlastně televize, že opravdu dáváš velký důraz na to, aby si dobře artikuloval. A ten úvod, který tam měla, když vítala hosty a uváděla to téma jako takový, tak bylo opravdu takhle velmi pečlivě vyslovováno a artikulováno. A já jak se, ještě jsem zvyklý poslouchat podcasty nebo pořadené YouTube 1.25 až půl, tak jsem myslel, že jsem si to jak omylem zpomal, když jsem to jako pak Jellum. zpětně nakoukával a byl jsem vlastně překvapený, ale teď už jsem zkušený televizák, takže je mi jasný, proč pro, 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 pro se to děje a, a, a že se to děje. Tak to, to byl jako jeden z prvních dojmů, který, mm -hmm. který jsem měl pak zpětně. A v tom studiu jako, to, jako takovým, tak mě vlastně toho zas tak moc nepřekvapilo, Kromě, kromě toho, jak probíhala ta diskuze a jak byla, jak byla moderovaná. A taky to, že když je pár vteřin do konce pořadu, tak to vlastně vůbec neznamená, že končí, ale ještě jsme přetekli asi o dalších šest minut. Tak tam bylo tak, takové odpočítávání celou dobu. A to jste viděli i vy. A to jsme viděli i my. Aha. Takže já jsem hrozně pospíchal s tím dotazem svým jediným, protože jsem viděl, že mi jako zbývá třeba 40 sekund do konce. <laughs> ale pak jsme přetáhli jako o, o, asi o dalších 6 minut, takže jsem si uvědomil. Tak, tak, takže první rada pro diváky, když jste v živáku, tak možná to není tak fatalistický, jak si myslíte, a neutnou vás v půlce věty, když zrovna padáte do uh, poslední sekundy toho pořadu. Přetejkáme do basketbalu, nemusí být <laughs> tak, tak hrozný v tom tak, případě. možná přetejkáte, ale do, dokud to moderátor neukončí, tak, tak, jste, tak jste safe. Uh, Příjemný prostory, hezky nasvícený, krásně klimatizovaný, bál jsem si, že tam bude vedro, nebylo, bylo Dobrý. tam jako fakt příjemně, takže, takže super. Takže svetr fungoval, bylo všechno v pořád. Svetr, ano, ano. Michaela Jilková, hrozný zlatíčko, která se pak, který se pak přepne jako do té do role. Takže pro mě se uvědomění, že ta televize je jedna velká show, i takhle veřejnoprávní pořád je prostě O tom nějak působit, vstoupit do role, udělat tam show, udělat rotiku, zařídit sledovanost a pak zase z té role vystoupit a, a být uh, hodný pán, hodná paní. Takže to, to mi dalo zase nějaké jako přesvědčení o tom, že když člověk vystupuje, tak uh, aby trošku jako byl jako v na jevišti a, a vytřískal z toho, co nejvíc v rámci. Uh, sledovanosti a ne soustředil se třeba tolik na autenticitu, protože věřím, že to není potřeba. Je důležitější ta message a ten projev jako takovej než to, abyste zůstali úplně stoprocentně sami sebou za mě, protože stejně pak nejvíc záleží na tom, kolik lidí, ke kolika lidem se dostane ta informace. A Michaela Jílková evidentně velmi pracuje na tom, aby to zvládla dostatečně bulvarizovat i jako za sebe, jako za moderátorku a trošku to hecovat. Velmi zábavně tam jako několikrát popíchla, ať už ty hosty, nebo, nebo nás v hledišti. Tam přišla třeba k tomu Masorádovi a řekla mu něco ve smyslu, no vy se mi začínáte líbit a pak ho sekla. To, to bylo <laughs> úplně jako jak z nějaký příručky. Taky manipulace 101 one on one prostě. Ano. Krásně to s ním jako navázala a pak mu to dalo sežrat. Tak to jsem si říkal úplně, tyjo, teď, teď si musí prostě tetlit vnitřně blahem, jak to jako krásně zvládla jako moderátorka, pořádně jako rozjet. Bylo Přišlo mi mimochodem, zajímalo by mě, jaká byla atmosféra v tom studiu, protože se mi zdálo, že ona má opravdu respekt všech přítomných. Mm -hmm. Jakože kardivor, mm -hmm. do, kterého, do kterého tam vlastně šila, tak trochu bych řekl nejvíc, tak, tak, tak víš, stáhnul se prostě. Bylo takové, jako, že jak ve škole, hrozně takový, ona vyvolává takový ten dojem učitelský, jako extrémně. Ano. A přijde mi, že tam musí být atmosféra, jakoby paní Jilková to tady má pevně v rukách. Ano a jako by mluvíš jenom, když vyzván, když ti řekne, ať přestaneš, tak prostě přestaneš mluvit. Ano. A žádný jako keci okolo a ona se nebojí ti do toho skočit. Ano. Jak to působilo tam na tom place? Ma, je to jedna z mých poznámek a je to přesně tak, ale nemyslím si, že to je paní Jilkovou, protože uh -huh. ty víš, že to je zlatíčko, ale je to tou tvojí nervozitou z televize. Jakože tam ne, ne, většinou nejsou nějaký jako brutálně zkušený lidi přesně. jako televizní. Málo kdo tam je takové televize, jak jako my <laughs> přesně <laughs> tak. Takže ty jako než si uvědomíš, že vlastně jsi živáku, jestli tam můžeš dělat, co Chceš. a že paní Jolková jako ti nemusí spouštět tvý traumata ze školky, ale můžeš ji prostě normálně odseknout na druhou stranu, tak je najednou konec pořadu a ty zjistíš, že jsi tam byl jako milius, ale v rámci té televizní nervozity jako takový, protože prostě hmm, na tebe hmm. mířejí čtyři pojízdné kamery, spousta světel a tak a ten adrenalin, co ti naskakuje, není způsobený jako přísnou moderátorkou, ale tím mediálním Dobře. vibem jako, jako takovým. – Chápu. Ale ten pocit si měl správný, jenom si myslím, že ten jeho zdroj ne, není, není moderátorský, ale televizácký jak, jako takový. A, one... já, a já jsem to měl samozřejmě zpětně taky, že jo? Jsem si říkal, no to pak jako... K tomu se dostaneme. K tomu se, K tomu se propracujeme. Dobře. A jaký bylo tvoje vlastně hmm, celkový vnímání toho, jak to dopadlo, ta diskuze? Protože ty, když jsi to schrnoval, ty jsi dostal vlastně v samotném závěru k mikrofonu a udělal si tam struční schrnutí, což byl podle mě brilantní tah. Jakkoliv ona ti do toho skočila a vlastně tě tam něco uváděli, snažili jsi to uvíc na pravou míru, a ty jsi se nenechal rozhodit a dojel jsi tu svoji tezi, kterou tady pak určitě zopakuješ. Tak jak to na tebe působilo ve smyslu, jako kdo je vítězem této debaty? Měla ta debata vítěze? Naštovaný divák myslím si. Že to jako dodalo ty emoci, které to mělo dodat. Že když jsem pak koukal zpětně do diskuzí, tak přesně si z toho jako uzop každý to svoje původní přesvědčení, našel, našel, si to tam a šel to prostě psát do komentářů. Kdy, kde jsi viděl komentáře? Na Facebooku něco sdílela Kristýna, jakože prostě útržky naštvaných bílejch mužů nadávajících do hloupých pipin a, a veganek a oh, tak, no, oh, okay. takže a, a pak tam byly i, i, i další. Vždycky si jako každý potvrdil tu, tu svoji tezi, jak to, tak, jak to tak bývá. Takže věřím, že ni, ne, tenhle pořad prostě nemá šanci vyhrát, prohrát, definitivně něco rozlousknout nebo něco takového. Je to taková zněť hluků prostě a pokusů si utrhnout co největší kus mediálního prostoru a slova pro sebe. Ten pořád by se měl jmenovat spíš nemáte slovo, než máte slovo, protože když už tě ne, nepřervou ti hosté, tak tě se k když jakoby mluvíš moc dobře, nebo dlouho, nebo uh, logicky, tak o, ona je tam od toho, aby do toho vstupovala. Je to jako ten pořád, je úplná katastrofa. <coughs> jako na takovýhle téma, <coughs> udělat tenhle koncept mm -hmm. a tenhle formát mm -hmm. je úplná katastrofa. Jako pokud bych k tomu přišel jako nepopsaný divák, ale vůbec nevím, co si mám myslet. No. Jako na první pohled nejnemocnější týpek v celé v celý české televizi v tu chvíli. Mám na mysli prostě jako nebožáka pana Sapíka prostě, který tam říká no doktor mi má říct, co mám jíst. Doktor mi má říct, no. co má jíst přece. Hodí tak, celou zodpovědnost jako, na zdravotnictví. Tak jako počínaje, počínaje prostě těmahle těma katastrofama. Mm. Přestože samozřejmě tam máš jenom kontradiktorní informace. Mm. Máš tam vození se prostě muže ve středním věku po na první pohled mladé ženě prostě dělají z ní jako úplně kdyby si to jakoby dočetla kočičko, tak by si by věděla. Yeah. Ale, ty jsi, ale, ta, ale to živila i Jílko a já jsem myslel, že jen, to je výsada jen, jen. jako Ebena prostě ve stárden ale ona prostě k ním přistupovala jako ke krásné mladé slečně a krásnému mladému pánovi a prostě to tam jako neustále vytahovala, jakože to bylo dost překvapivý pro mě. Bylo to, takže jako já jsem se na to, já jsem se dokoukal a byl jsem jako znechucený, hmm. jo, ten pořád je nechutnej, musím říct. A myslím si, že tak má působit, protože to téma bylo zdravá výživa, a schválně si tam měl vytažený ty extrémy. Logicky. Jo, jakože prostě vegana a karnivora. Ty, ty, vytváříš něco pro obecnou populaci a vezmeš tam prostě totálně níž vzorky jako těch stravovacích a populačních směrů. A co si z toho má odníst jako 95% populace? Úplný chaos a nasrání podle mě akorát. Nehledě na to, že tam prostě fakt nebyl zástupce nějakého jako zlatého středu, byly tam extrémy. Já jsem dokonce když jsi on... vás slyšel o tom, že, promiň, že um, se tam stávají jako takové věci, že když ten člověk, který tam má být jako host, působí moc jako sedle, takže klidně jako vytáhnou někoho z toho publika, kdo má třeba růžovejší vlasy, nebo jako působí víc extravagantně, aby to byla větší show, jestli takovéhle věci historicky stávaly. Uh, jako nerad bych vedl dlouhou diskuzi o tom, jestli to patří na obrazovky veřejnoprávní televize. Jsem přesvědčený, že ne teda, opravdu. Myslím si, že to nemůže plnit tu veřejnoprávní funkci, kterou by mohl plnit takovýhle pořád potenciálně. pak je ještě otázka, jestli by měla existovat veřejnoprávní televize. No a do té se nemusíme pouštět. Jestli. Já věřím, že na to máme oba názor a a nepodložený, ale rozhodně. No a když jako starý televizáci střídaný na druhou stranu už o tom světě trošku něco víme. Uh, Dobře, mm -hmm. takže vyznění rozumím tomu, co to s tebou udělalo. Jak jsi byl spokojený s volbou s volbou lidí, kteří tam mluvili, kteří měli toho slova nejvíce, to znamená čtyři lidi u pultu. Jo, jo, jo. No myslím si, že Kristina to skvěle odstartovala, že to vypadalo, mm -hmm. že jako bude mít nejvíc prostoru. a v první třetině mi přišlo, že, že si ho zvládá utrhnout jako fakt hodně že i vlastně jako moderátorka jí dávala dost prostoru a nechala jí mluvit a pak se to s přibývajícím časem zhoršovalo podle mě, hmm. že, že to mělo jako klesající tendenci, což, což byla škoda, ale vlastně si toho utrhla pro mě překvapivě dost, Kristýna. Byl jsi u nějakého rostlině sladění, nebo měli jste nějakou, nějaký briefing, prostě říkali jste si, co má být ta message a tak. To by mě vlastně zajímalo z toho pohledu projektu, na kterým jsem kdysi pracoval mm -hmm. a vím, že minimálně tehdy byla, byla ta pozice rostlině jednoznačná. My se nebavíme o zdraví. Je došlo tam k nějaký změně v tomhle? Ne, ne nebo myslím, si, my, myslím si, že to bylo jako dost uh, tolerantní v tomhle, že, že to bylo prostě jako, běž by, to, to tam rozbít a ja. uvidíme, uvidíme co, z toho, co z toho bude, protože to bylo dost nečitelný přesně jako kvůli hmm. těm hostům a moderátorce a tak. Jasně. Takže i když měla připravenou nějakou strukturu, většinu toho nestihla nebo nemohla říct. Jasně. A tím, tím, pádem jako nějaká vysoká míra strukturalizace by stejně nedávala smysl, protože moc jako ty na straš okruhy nevíš, kam se to bude ubírat a, a kam tě ty vlastně potáhnou. To je vlastně hrozně jako nešťastný. No, já jsem byl, proč se na to ptám a proč to, proč to vlastně komentuju, takže já jsem byl překvapený tím, že někdo za tenhle ten projekt komentuje vlastně jako a priori, že tam ten pořád, kdo to ještě neviděl, kdo jste to ještě neviděli, tak ten pořád začíná tím, že lidé, kteří tam jsou u těch pultíků, tak to začíná medailonkem, který je předčítán moderátorkou. Takže tam je prostě nějaký psaný text, který se nám rozsvítí na obrazovce. A vlastně to je to, co by nás jako mělo vtáhnout do toho děje a mělo by nám to říct pozici toho člověka, který tam něco reprezentuje. No a u Kristýny tam bylo a priori v tom, v tom rámečku, v tom medailonku, že jo? tak tam bylo hned prostě červený maso je uh, rakovinou okay, okay. že prostě boom, najednou yes. musíme tam hned hodit tu bombu prostě, mm. že konzumace červeného masa je spojená prostě s výskytem rakoviny. A já si říkám, oh shit, to je prostě, to je věc, o který se vedou jako velký debaty, mm. jako velkých mozků výživy. Mm. A, a teď tam prostě, a teď tam přijde teda někdo, kdo reprezentuje tuhle subkulturu a že a červený maso rakovina. A teď mluv. Tak tohle nebyla ta message určitě, kterou se snažili předat. Myslím si, že to jako bylo vytažený. Jo, jo, jo. Že to je prostě jako pro mě hrozně vlastně jako těžký. Mm. Jedna že totiž, já ji řeknu teď, abych mm. na ní náhodou nezapomněl na tu myšlenku. Jo. Já jsem tady v minulý epizodě, kdy jsme řešili debilní keci masorádu, tak já jsem říkal, že jeden z těch debilních keců, který vnímám, který je v tom mým prostoru, to znamená ve výživě, tak jeden z těch keců je ten důraz na kvalitní bílkoviny i u lidí, kteří jsou na relativně vysokobílkoveném jídelníčku. Mm -hmm. Taky jsem tam komentoval člověka, který ho teď už pravděpodobně si překřtil na Lejma z Nortna. Myslím, že si říkal, že se to bylo nejvíc jako přezdívka, nicméně je to Lane Norton, který v tom kurzu, který já jsem absolvoval, tak mě tam zaujala jedna věc, kterou já jsem si našel v rámci toho kurzu potom. A on tam vlastně hezky komentoval za mě, hezky komentoval veganství a uváděl ho jako příklad extrémního výživového stylu. Mm -hmm. A, a ta jeho teze v rámci toho kurzu je, že vegani, a na nich si to představme, ale dá se to použít mm. třeba i na karnivory, protože to je ten extrém na opačném pólu. Tak se často nejsou ochutný spokojit s tím, že lze všechno v pohodě dělat na čistě rostlým mídelníčku, ale tam ta jejich cesta nekončí. Oni chtějí ještě pošpinit všechno živočišné. Okay. A to platí i pro karnivory, protože jakmile seš, jakmile seš v tom módu jedině karnivor, mm -hmm. tak začneš říkat chujoviny, no. jako zelenina nás chce zabít. Kopeš jako kolem no? sebe. Prostě a chceš očernit ještě to všechno, mm -hmm. co je prostě jakoby prokazatelně v pořádku. A tohle je za mě vlastně to nešťastný tvrzení. A kdybych já měl říct jednu věc, kterou já jsem si z toho jako odnes, jako ponaučení pro nás všechny, protože já jsem nasekal milion chyb. Já tady teď kritizuju z pozice kolegy, nikoli nějaké autority, hmm. aby to nevyznělo jako debilně, že tady, že tady hodnotím Kristýnu práci, která statečně prostě tam jako šla z kůží na trh, což není nikdy jednoduchý. Tak ta moje message by byla, nesnažme se špinit ty věci živočišního původu, protože dřív nebo později nám tam to střelivo dojde, pokud nejsme extrémně erudovaný. Hmm. A to je podle mě nepříjemný. To je pak prostě blbý, protože. Kristýna se tam úplně zbytečně pak dostala pod palbu uh, pana Pivoňky, mm -hmm. uh, který jako technolog mm -hmm. tam rozmetal úplně na každý tezi, kterou řekla, tak z ní vlastně udělal člověka, který říká nepravdy minimálně jo, jo. a v tomu oboru vlastně nerozumí. Mm -hmm. A nebál se samozřejmě to říct jako patřičným tónem. Mm -hmm. Takže věci jako, kdybyste to dočetla do konce, mm -hmm. uh, není to ve skutečnosti 82, není to ve 90, ale je to 82 mm -hmm. a 82 je na kosti, takže je to 65. Takže holčičko, kdyby to si dostudovala trošičku. Tak bys věděla, neříkala bys tyhle ty hovna. Takže lidi v Česku ve zkušenosti nejedí 82 kg, ale 65. Ona logicky neměla vůbec prostor reagovat, protože moderátorka jí žádný prostor nedala. A vyjde z toho ona jako nepoučený like, který tam prostě vlastně říká, že vás ty yep. Přitom číslo řekne velmi správný, mm -hmm. protože to číslo jsme tady ve skutečnosti vyprodukovali my, mm -hmm. když jsme říkali, že 90 je to totiž i s rybama. Ale to zase pan Pivoňka už tam neokomentuje, protože je. Pivoňka samozřejmě je logicky přesvědčený o tom, že maso je maso a ryba mm -hmm. je ryba, že? Takže to tam nebude započítávat. No, tak tohle je ta moje teze. Spokojíme se s tím, že můžeme dělat všechno i na čistě rostlinném jídelníčku nemusíme nutně očerňovat všechny živočišné věci. A to je věc, která se linula tím pořadem. Já se tam, protože jsem si z toho dělal ty poznámky, tak jsem si tam toho všiml na několika místech dokonce. A to je pro mě vlastně jako a priori blbá pozice. Hmm, hmm. Já bych do ní prostě dneska už vlastně vůbec nechodil. Já bych tam prostě nechodil. Tak to, je, to by bylo moje doporučení. Nebo si s tím souhlasíš? Souhlas, protože obecně ta faktomluva je hrozně tenkej let, který tím může být Uh, přepinklej hrozně snadno na naspátek, smečí a pokud navíc je tam mílková, která ti vezme raketu a nedovolí už ti jako na, na to reagovat zpátky, tak, uh, tak se to může velmi snadno obrátit proti tobě. Takže za mě taky jde spíš o vytvoření jako nějakého pocitu a vibe z toho, než, než ta metadata, obzvlášť pokud si my nejsme jistý typu železo a špenát a, a, a podobné věci. To, ale tím chci jenom říct, že, že, že souhlasím. Já chci říct ještě tady, protože to navazuje na tu myšlenku, kterou já mám, a na to moje doporučení. Ten, ten týpek, který byl s tebou na tvý straně v publiku, který hmm. si bral slovo, tak ten řekl na závěr, chtěl využít těch, ty poslední sekundy a řekl, že. Maso přece obsahuje hormony z podstaty, protože pochází ze zvířat, takže přidaný hormony versus, nepřidaný. A zase Pivonka mm. logicky kroutí očima říká: no. to je, jakoby, kdybychom si nerozuměli. Prostě, tak co to tady, jakoby, mm. proč to sem tlačíš? A, a vlastně to jako uzavřel rádo velkou bombou, kdy řekl no ale lidi v nemocnicích jedí živočišný produkty, takže mm. proč jsou asi nemocný? Jo, jo. A já říkám, to bylo... fuck, to... tak to vůbec nedělejte, prosím mm. vás. Vůbec se tam, jakoby, co tím, komu tím, ne, ne, stop, prosím, tak to, to, nedělejte. Říkám vám to jako starý, dobrý televizák, prosím. Yeah. Vypadáš jako fanatik když řekneš tohle, vždycky budeš vypadat jako fanatik, přehnaný aktivista, který tomu nerozumí a je přesvědčený o svých hlubokých pravdách a nesmyslech a říkáš žvásty. Lidi v nemocnicích nejsou nemocní, protože jedí občas maso. Nejsou prostě. A jestli jo, tak dobrý, tak to ukaž všem těm prostě vědcům z oblasti výživy a nutriční epidemiologie. Prostě fuj. Takže... To bylo hodně zbytečný. No? Tak. Takže tudy ne. Pozitivně jde to. Jde to i bez těch věcí ale nedělejme z nich prostě strašáka. Stopra. Ono obecně, ty dotazy z publika, ještě, ještě tam je ještě jedna jako technická věc, že zatímco vlastně hosti mají prakticky pořád zapnutý ty mikrofony, tak ten mikrofon, který je u hostů, ty ho dostáš do ruky a zvukař ho jakoby dává uhum. nahoru a dolů. Takže, takže tě může jako velmi, velmi snadno tě může utnout a ty už nemáš prostě pr prostor jako reagovat. A Halo, funguje halo, to. Halo, halo. halo? A pak, na druhou stranu můžeš jako velmi snadno vstát a, a dojít si k tomu pultíku, si to doříct a, a, ještě něco prohodit směrem k moderátorce, když halo. chceš, protože je to fucking živý přenos a ne, nejsou tam sekuritáci. Jsem, to byla moje otázka, kolik je tam sekuritáků a druhá, druhá moje otázka byla, kolik ty jsi měl ještě myšlenek na to, co všechno se dá udělat v živáku, protože ty jsi z toho úplně Já z toho úplně odvařený. Možná je to tím, že chodím často na ten fotbal, kde, kde se to, jakoby tohle je hrozně velký téma. Že jako otvírání stadionů, jako rodinám s dětmi a bez, otevřený hlediště bez žádných zábran. A teď tam máš prostě jako tři tisíce těch opičáků v kotli prostě, který by jako v jakoukoliv chvíli mohli udělat nějaký velký pruser, ale neděje se to z nějakého důvodu. A to, to, to samý pocit jsem měl v tom, máte slovo. A stejně jako když jsem prostě uh, krvelačný na fotbale a nejradši bych šel insultovat jako rozhočího na hřiště a říkám si, ty, bych vlastně mohl, proč ne, tak jsem si říkal, v tom máte slovo. Různé věci, ale pak to stejně člověk nikdy neudělá. A... těch sekundních tam moc nebylo, každopádně. A... <laughs> ale, tak to odtud mi přicházela ta zábavná paralela, možná do hlavy, to jsem jako chtěl jenom obhájit. Proč asi? Protože uh, možná ten zdroj je je v, je, v, je v tom fotbale, kde je hrozně zábavný, kolik věcí by se mohlo uh, při těch zápasech stát a v drtivé většině případů se už nestávají v dnešní době. Myslím si, že to byl Descartes, kdo řekl dvě věci, mě nikdy udivovat. Hvězdné nebe nade mnou a mravní zákon ve mně. Tak to je pravděpodobně ono, že to nakonec ani ty lidi na tom fotbale neudělají. Yes. Ve většině případů. Pokud... A když to udělají, tak o tom no, ví média. Dvě pivka navíc a no, možná je ono. Descartes by neměl pravdu. Dobře, doufám, že to byl Descartes, protože jinak jsem se sebou udělal teda opravdu velký šulina. Rád bych to už prostě. Ne. Uvidíme, já to uvěřím až potom. Tak, jedeme, jedeme dál. Chtěl jsem zmínit tohle. No, takže červený maso a rakovina jako otvírá konverzace hmm. za mě spíše nikoli. Mimochodem, ta data tam zazněla, Mr. Pivoňka říkal fakticky všechno úplně správně. Tam jenom jako chci říct, že tam ji jako nepodělal. Myslím teď k tomuhle tomu konkrétnímu tématu. Jo. jo k tomuhle konkrétnímu tématu říkal správnou skupinu, ve které je zařazená, ne, ve který je zařazený červený maso. Ano, když to dočteš dál, tak se dočteš, že by bylo dobré to neinterpretovat jako kauzalitu a tak dále. Takže Jasně, Tohle, tohle všechno bylo naprosto v pořádku. Já jsem tam byl v šoku z tvrzení Petra Tláskala, a to byl Lizín, ale ten ty myslím, že jsi dokonce někam napsal, a k tomu se možná pak dostaneme jo, jo. ještě. A to pak mám v rubrice jo, jo. Kosmopako a korunový díl past týdne. Super, takže k tomu se dostaneme. Přejmeme pana Tláskala ještě je. zhejtit později. Uh, já jsem si z toho udělal takových jako pár bodíků, protože hmm. ten díl se jmenuje uh, Lekce mediálního tréninku v podstatě. Tak jako, co, co, co můžeme předat a co jsem si odnes z tohohle... Uh, Televizního zážitku, jako zkušený televizák. Utrhně si co nejvíc prostoru. Dost možná seš v té televizi naposledy. <laughs> Už tě nepozvou. urve si prostor. Obzvlášť pokud budeš jako málo. Myslím si, že zvyšuješ pravděpodobnost, že tě znovu pozvou, když budeš kontroverzní. Souhlasím. Obzvlášť v takovýchhle typech pořadů. Takže pokud jako si nechceš budovat prostě 40 letý obraz nějakého jako super relevantního odborníka na něco, což velmi pravděpodobně ne, tak běž spíš tou druhou cestou a to sice prostě dělej věci pro zábavu a show, ať je to slyšet. Utrni si co nejvíc prostoru a tím pádem klidně i skákej do řeči, když můžeš, protože tyhle formáty jsou na to jako dělený a jsou na tom postavený. Jsou na tom postavený. Tak, takže why not? Zjednodušují vše na krátká silná tvrzení. Zjednodušují, co můžeš. A to říkám hlavně kvůli tomu, že i když si myslíš, že ne, tak se ti velmi pravděpodobně rozbuší srdce, naskočí ti adrenalin a tvoje vnímání se ti sníží zhruba o 40%. IQ bodů a prostě budeš hloupější a nebudeš zvládat ty věci říkat tak, jak si je měl namyšlený. Konkrétně já jsem tu ten svůj 30 vteřinový monolog chtěl poskládat úplně jinak. Aha. A řík, říkal jsem ty věci mnohem hloupějíc, než jsem chtěl. Okay. A to jsem jako si myslel, že to mám úplně prostě jako ložený, že, že přesně vím, ale stejně jakmile jsem začal mluvit, ještě tam mluvíte na ten mike, že jo. Samozřejmě většina lidí na to není zvyklá, jakmile vám dají něco prostě před hubu, tak okamžitě se vám rozbuší srdce ještě o to víc. Teď na vás všichni koukají, svítí na vás ty světla a budete prostě zákonitě hloupější. takže Zjednodušte si to a předejte to, co chcete předat, v co nejjednodušší formě, protože dost možná si stejně přeřeknete, nebo budete utnuti, nebo prostě nezvládnete to říct tak, jak jste chtěli. Takže uh, proto si to zjednodušte, ne kvůli tomu, že uh, byste měli vypadat hloupěji. Pamatuješ si, co bylo to tvoje shrnutí? Co si všechno řekl? Nebo jste nepamatuješ? Nepsal jsi no a... to ná, náhodou, mimochodem, v průběhu? – Ne, ne, ne. ne – poznámky? – Já jsem vlastně moc nevěděl, s čím tam chci vystoupit, jako s tím dotazem. Ne, ne, jako, že měl jsem něco v hlavě, ale přesně jsem zříkal říkal, jako dost možná to nebude korespondovat s obsahem toho dílu, takže jsem to pak jako přepisoval v průběhu a uvědomil jsem si, že ten pořad vlastně opravdu vyšel pro... Omezování masa dost pozitivně, mhm. protože karnivor tam vystupoval a sám to dokonce řekl: jako že to je prostě fakt jako extrémní redukční dieta a spíš by to bylo. Do... Eliminační, tě... eliminační. Doplním. A spíš by to doporučil, nebo teď budu parafrázovat, ale spíš by to doporučil lidem, který, mají nějaký autoimunitní onemocnění a nebo problém zpracovávat vlákninu. Roz, rozhodně jako tam nekrmil tím, že prostě to doporučuje všem jako tu nejlepší možnou stravu, což bylo skvělý, protože jsem to doteďka od žádného fucking carnivora neslyšel, tak bylo fajn, že s ním přišel sám. A... Tady mě jenom překvapilo, proč tady do toho ti chtěli hrozně skákat. A jako uvést to, nevím, jestli si to uvědomuješ. jsi to pak? Díval jo. se na to mimochodem. Uh, v jo, jo, bohužel. Hrozný uh, cringe. Tak ti do toho chtěli hrozně ano, skákat. Ano. A, a já jsem říkal, ale moment, on to řekl no. správně, to, co zaznělo jo, jo. tam ano, z ano. toho pořadu, ať už v rámci medailonku, ano. anebo toho, co on stihnul říct, tak ty si neřekni nic, co jo. by neodpovídalo. Tože on pravděpodobně s tím pak nesouzněl, Tak to už byl jeho problém, že si nestihl udělovat dost přesně tak. Protože on možná chtěl říct, kárny vody je cesta pro všech ale no. do Medelouku no, mu propadlo technice nedovolilo. Takže, sorry. Přijde mimochodem teda? Uh, neodepsal ještě. Škoda. No, půjde dál. Kristýna tam působila jako super sympatická, prostě žena, což je podle mě vždycky uh, hrozně důležitý u těch veganů a je to pro mě mnohem důležitější než jakákoliv právě ta faktomluva, protože ty uh -huh. lidi si stejně nakonec jako odnesou ten pocit a vyvracet to velmi zažitý dogma o veganech, jako o pobledlejch, vyhublejch, nezdravě vypadajících lidech je hrozně důležitý. A mám to tam pak ještě jako v jiných svých doporučeních. Takže Kristina taky super. Tláskal, říkal, že 500 gramů masa týdně, zhruba 400 až 500 gramů masa Myslím, týně. že to říkal pivoňka, myslím, že to neříkal uh, tláska, myslím, že to říkal pivoňka a říkal hmm. 400 až 500. Jo, jo. Ano. A minimálně se tam na tom, jako myslím, shodovali, nebo prostě, jako ne, no. A takže to působilo hrozně, hrozně pozitivně kolik, na, kolik to na je? veganství. Počítal si to? No, no, 52 těl, je 20 kilo. Já jsem chtěl mimochodem. x 52 je 26 kilo. Já jsem chtěl mimochodem říct, že to je 4x méně než v současnosti průměrný Čech Čechí, což hmm. už jsem nestih říct spíš kvůli tomu, že jsem to prostě špatně, měl jsem špatnou dikci prostě a tím pádem jsem byl jednoduše utnutelný v tom. Yeah. Uh, takže se jenom vracím k tomu, zjednodušujte ty věci, protože mm -hmm. uh, nej, nej, nejspíš se vám to prostě nepodaří říct tak jak, tak, jak chcete. A to byla vlastně ta jako hlavní mě to měl být ten jako Mike Drop jako věc. <laughs> Jakože hej, kámo, tohle byla fakt skvělá diskuze. A jestli si z toho máme odníst, že veganství je Super možný karnivor je pro extrém, extrémní situace. případy, nechci říct okay. lidi, ani blázny, ani nic takového zbytečně pejorativního. To, to, proč byste říkal? <laughs> a pojďme jíst čtyřikrát méně masa, než jíme, jíme teď. Tak, Ježíš Maria, skvělý. Uh, tak, teď jsem úplně ztratil nič. Uh, můžeš se vrátit jo, jes, do... Ten do ten, Jestli jsem. Uh, ten, si ten dotaz splnil to, co jsem chtěl No a co, vlastně, co byly ty messages, který se předával? Takže zopakoval si 400-500 gramů denně, ano. pardon, týdně, ano. což tam, což tam padlo a ty jsi to jenom rekapituloval. Ano. A řekl jsi, že jsi s tím vlastně spokojený. Nedořekl si to že, to, že bys to uvedl, protože ne každý udělá tu kalkulaci, jako jsem udělal já teď, jo. aby se dostal k té informaci, hmm. že to je někde mezi 21 a 26 kg, což je to je to, to dvakrát týdně třeba, jo, že jo? Když, tán, když si vemeš jako velký kuřecí steak nebo tak, takže jako, a kdy, jako kdo to dělá dneska? Jo, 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 My jsme tady v situaci, kdy když se někoho zeptáš na bezmasý jídlo, tak on jako hodně musí pátrat v paměti. jako rozhodně nejsme v situaci, kdyby se lidi zvládli představit, že jí maso dvakrát týdně. – Přesně tak. Takže tohle je. Tohle si řekl, pak si stihnul říct Carnivore, extrémní eliminační hmm. dieta pro lidi s autoimunitním onemocněním hmm. typicky. Co si stihnul zopakovat? Ještě, co jsi, tam, co jsi tam, ještě protlačil? Jo, viděli jsme tady super zdravou veganku. Yes. Jasně. A obecně to bylo, byla jako hrozně kultivovaná disk. Tam byli všichni hrozně by friendly a naladěný. to jo, jo. to, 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 to taky říct, jakože ty konfrontace, které se dějou na sociálních sítích, když se pak ty lidi vidějí by tváří v tvář, tak jako najednou prostě se pozdravějí, usmějí se. To samé, když se vypnou potom jako ty kamery, tak ty lidi prostě si jdou pokecat, jak to šlo, networkujou a tak. Takže Prostě lidi, je, je to show a když chcete jako se s někým uh, konfrontovat, tak ne, jako nejlepší deeskalační prostě platforma je potkat se naživo prostě a vyříkat si to. A najednou z vás jako budou, budou kámoši. Protože prostě nikdo, nikdo nechce jako se nesnášet a, a jít do bitky prostě. No, – ne, Nebo psychopat jako, no, samozřejmě úplně. <coughs> – Psychopat Bayer Clash of the Stars. – To byla samozřejmě narážka. A samozřejmě. Na dvě tak, <šlá> uh, Takže to, jak to tam bylo přátelský, pro mě bylo vlastně trošku překvapivý, ale zároveň jako příjemný zjištění, že, že it's, it's just a show, jak Já. říká Conor McGregor, když dostává lokty od toho pána s čepicí. It's just business. It's just business. It's just business. Uh, it's just business. Uh, show business v případě. <laughs> A co jsem si ještě uh, odnes? Už nic? Dobře, tak to je všechno. Tak děkujeme vše? za pozornost a mějte se moc hezky na svém <laughs> A teď z toho plynoucí návod pro lidičky ještě. Hmm, dobře. Tak, mně se líbí, že jsi tomu dal velké přemýšlení. Nebuďte kokouti, buďte sympatiáci. Hmm, to je docela dobrá rada. <laughs> to je jako, prostě ne, nechoďte tam jako, přes, přesvědčovat lidi. Prostě buďte sympatiáci a oni si z toho dost možná vezmou to, co, to, co chtějí. A je to ten nejlepší způsob, jak, jak to předat. Já s touhle radou strašlivě souzním, protože to vnímám jako jednu z největších chyb, kterou jsem udělal v rámci prostřená, mm -hmm. kdy mi to jeden, jeden kamarád vysvětloval na, nebo ilustroval na tom, když říká, proč jsi nedal víno, ty vole? Mm -hmm. Prostě, proč jsi nedal víno? by jsi debil? Prostě chceš být jako a priori prostě nesympatický píčus, jako který v televizi řekne, ne, já nepiju alkohol. Ne, ne, ne. to nedělá prostě mis sympatie. Jako. Mis sympatie si prostě, když si čtyři lidi dají víno, tak si pátý dá víno. Tak, yes. tak to udělej prostě. Yes. Kousni se. Když jsi víno. <laughs> Tohle by bylo dobrý vytrhnout z kontextu pro uh, moji profesní dráhu. Ano. Dobře, super, takže nebuďte kokoti, se mi líbí. Buďte sympatháci. Mm, e, to, co už jsem řekl, vlastně v, v tom schrnutí zjednodušujte. Vyberte si pár nosných, stručných informací, navrčte si něco, za čím si hodně stojíte, co třeba přesvědčilo ve veganství vás, a to opakujte zas a znovu. Vyberte si nějakou nosnou myšlenku a tu prostě krmte pořád dokola. Hoďte vtip, třetí bod. E, já z tě zastavím u té mm. dvojky. To s tou nosnou myšlenkou mm. nám tady bravurně předvedla Margit Slimáková mm. u mikrofonu při našem podcastu. S cokoliv jsme jeli, jakýkoliv téma, yes. stejně jsme se vždycky zvládli stočit ke skutečnému, ke skutečnému jídlu. jídlu. Je to Úplně tak? vždycky jsme se zvládli je to tak? Ke a je to fucking trademark prostě. A je to tak, jako, jo. A, a, nedá se na to nic říct? Ovládá to, přesně, je to velmi pro market velmi pevná půda, prostě, u který, když, jakoby, odkudkoliv, když nevíš, trošku tápeš, tohle se ti už nelíbí, ha, šup, yes. asi zpátky. Yes. Skutečné jídlo, skutečné jídlo vyřeší vše a vše, co není skutečné, je špatné. Prostě. Je to tak? A a máš svůj narrativ, což je mimochodem dnes poprvé, co jsem použil. toto slovo, je, práce, je, to také, je to také naposledy. Významně se kontroluju dneska. Tak eh, vemte si příklad z Margit Slimákové, když byla tady u nás v podcastu. To je úplně dokonalá ilustrace toho a myslím to ve vší úctě. To není, pozor, to není kritika. Prostě je si v tom jistá, je tu její téma a ona ho nahodí úplně kdykoliv. Je to prostě eh, babišovina když prostě si jedeš svoje téma v kampani, tak prostě, když se tě zeptají na daně, tak stejně mluv o tom, že máš pumpu na d Prostě mluv o pumpě. A jakýkoliv téma může být pumpa. Yes. Tak to prostě mě úplně fascinuje a je to dobrý skill pro nás televizáky. Souhlas. Promiň, podál. Hoďte vtip. A prostě to z vás dělá toho, toho politika. Buďte mm. politici. Tam prostě vy si jdete říct to, co chcete, co, mm. co potřebujete, s čím jste si jistí, že nejlíp zarezonuje s tou uh, populací, s, s tím diváctvem. A na cokoliv se vás zeptá, tak to tam můžete s, uh, stočit. To je ten skill toho televizáka. Vždycky si říct to, co potřebujete, přestože se vás ptají na úplně něco jiného. Víš, kdo je taky zkušený televizák? Kromě nás. <coughs> Jakýkoliv politik. No, a víš, kdo taky? Kdo tam byl s tebou? A je to takový zkušený televizák ostřílený? Protože mimo jiný byl za. Diskuzním stolkem v pořadu máte slovo před lety. Pavel? byl? Ja, fakt, a jo, jo. Jo, jo. A myslím si, že mu také Michála vlast... Jilková říkala, jak, jak už se jí začíná líbit, taky tam s ním koketovala. Ja, ja, ja. A tehdy já jsem nesmírně respektoval toho vystoupení, byl tam jako šikovný. Mm -hmm. No a tady, tak Pavel to udělal přesně takhle. Ja. Pavel měl svůj message. Obraz si teď dělá kampaně. A, prostě a, a Pavel najednou říká: Jo, tak vy, jak se tady bavíte o tom zdravém jídle? Tak já jsem vám chtěl říct, že Albert to dělá blbě jako a hodně nás tady posílí, yes. všechny. A on říká: No, ale o Albertu tady. No, tak já bych jenom chtěl říct, že supermarket Albert. Rozhodně není zdravé jídlo. Dělá opravdu věci. zdravé jídlo to může být, když jsou ty kuřat, ta kuřata tak nešťastná. Viděli jste ty podmínky těch kuřat, jak je prodává Albert? No, ale oni tady, yes. no tak yes. bych vám chtěl říct, že to tam je fakt blbý. Tak tohle je. Pěs na voko ano, jako hovado. Ano. Jako, no A ale prosadit značku ve veřejnoprávní televizi to umí jenom zkušený člověk. To udělá jenom zkušený, zkušený televizák. Zkušený televizák prostě zvládne pochcat jako ve veřejnoprávní televizi. Přímáku. Prostě přemýšlím, že bychom to asi měli vypípat, protože nevím, jestli nás tady někdo z. Někdo této společnosti nebude, nebude šikanovat potom, ale my jsme neřekli nic špatného. Ne. Uh, takže pohoda, tak to se mi moc líbilo. Jako, já jsem si to, teď jak se o tom bavíme, já to mám v poznámkách jako Pavel, trochu na sílu, mm -hmm. ale teď jak si to říkáme, no tak prostě mě. Trochu svůj, na politika, měl trochu svůj, na babiše. Trochu na Andreje. Jako. Tohle bylo normálně Andrejovo S, gesto, prostě. S, S. Takže mě by zajímala ta účinnost toho, tohohle konkrétně, když jdeš fakt mimo jo, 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 tak, jo, jo. jakože ta, ta Pavlovina tam byla vtipná, mě, jo, jo, jo. pro mě to bylo vtipný, protože bym v té kampani, ale když o tom nevíš, tak si možná řekneš, cože jak Albert, a začneš možná googlit, možná, že to je jakoby možná, dobrý to, vlastně. možná to funguje, možná, že to byl dobrý já, já jsem o tom věděl, že se to chystá před natáčením okay. a právě to nača, natáčení, jako jsem si říkal, tak na co to naroubuje, na nic. To jedno. To, to, je to, to je mikrofon? <laughs> – Albert. Albertova krutost. – yes, yes, Takže skvělý za mě. – Vtipný. Uhum. A když říkám vtipný... – Hoďte vtip. – Hoďte vtip. – I, i takovýhle klidně. To byl v podstatě inside joke. Uh, – Alex Bez... Uhum. Což je člověk, který dělá tréninky pro aktivisty, neboť má korporátní kariéru za sebou v marketingu a on použil a používá marketingové strategie dominantně pro trénink lidí, kteří dělají přímý aktivismus na ulicích. Mm -hmm. Trénuje lidi do Cubes of Truth, yeah, yeah. takže na jako pouliční povídání mm -hmm. s mám a, a tak. Já jsem byl na tom jeho tréninku. Bohužel si toho pamatuju velmi málo, ale možná když to popráším, tak se v nějakých dalších epizod k tomu dostaneme. Máme, máme to v plánu rádi, bychom to udělali protože nicméně jsme si... agenda je nabušená prostě. Promiň. Protože jsme si uvědomili, jak moc se tato témata prolínají. A my se tomu dneska věnovat nechceme, ale máme to v hlavě. A ne, ne, nechceme ten jako návod na aktivismus prolínat. S s tímhle mediálním tématem, byť rozumíme tomu, jak moc spojený nádoby to jsou, a věříme, že brzo něco takového nachystáme. Tak, on, on rozhodně v té prezentaci měl celou řadu fórů připravených, mm -hmm. navzdory tomu, že komunikoval těžký téma s náma. A zároveň si taky velmi dobře pamatuju, že o tom mluvil i David Pedersen, s kterým já jsem se připravoval na prostřeno, jakožto jeden ze zahraničních německých velmi jako vysokopostavených aktivistů veganských. Tak ten to říkal taky, v každé prezentaci mám nějaký for, prostě, protože když si ty lidi se mnou nezasmějou, tak to jako nebude fungovat. No, já prostě musím přinášet vlastně to, že jako se se mnou dobře bavili. No, takže proto my tady samozřejmě na sílu tlačíme ty vtipy, my je mám připravený, my zdaleka nejsme vtipní lidi. My prosím, máme připravený fóry napsané na ruce, tady v přípravě. čteme, jenom čteme fóry. Dalo nás to spoustu peněz. Tady čteme fóry. No. Tak to tak. oceňte v komentářích. Jo, děkujeme. A napište nějaký dotaz, prosím vás. A nebo fór, který si pak u vás budeme půjčovat. Vyberte si jeden z extrémů, buď zvířata nejíme, nebo total pozitivku, je moje poznámka. Jakože buď, buď, buďte prostě fakt totál aktivisti, ať budíte aspoň ty emoce a umíte na lidi zapůsobit tím jako náhlým uvědoměním toho, že to je fakt asi bída. A nebo naopak, buďte prostě Alex bez a hoře bez. a... Konečný vtip. Ježišmarja, Uf. je taky od Alexa, nebojte. Vole, ale ne? spořič. tak to ne, ale jenom dořekni mi, ne, to ani nezastavuj, pojď, já to jenom... A... Ať, ať, nebuďte plicí, nebuďte ti mezi prostě, protože ti jsou nejméně zajímaví a pak se ta informace k nikomu nedostane. Takže buď, buďte pozitivkáři, který jako se zvládnou e, naladit na ty lidi a předat jim nějakou hezkou informaci a, nebo běžte do toho extrému, ale vyvarejte se tomu středu, tý nudě, nudě, šedi, šedí. A poslední bod, Jděte příkladem. Je vaše zodpovědnost působit co nejzdravěji, ať nemají argumenty nepobledlí, nevychrtlí, prostě zdravý vegan je to, co potřebujeme, aby bylo viděno, ať vymizí postupně prostě ten toto základní zažitý stigma o nezdravých veganech, který podle mě je hrozně silný pro lidi v argumentaci. A setkám se s tím dnes a denně. Já, komentáře. Já se, chci, no, já se chci zastavit trošku u té čtyřky. Cítíš no? se dostatečně opáleně? Mimochodem. <laughs> já na tom makám si jídla, to vždycky, <laughs> co blázníš? Aby mi pak mohli kdekoliv na říct, no já jsem si říkal, že jste nějaký zelený, uh, Když zmíním, nevím, B12. Uh, prosím tě, já nevím, jestli souhlasím s tím extrémem, no jako já vím, já chápu, mm -hmm. jak to myslíš, mm -hmm. samozřejmě. Uh, Tebe extrém přesvědčil mimochodem. Ty, no jsi, jo, ty tak... jsi viděl jurovského. Co já jsem prostě za vzorek. <laughs> Co já jsem, za vzorek. <laughs> já jsem za specimen. <laughs> uh, no, já je, to je, měl... hele, je možnost, aby tě přesvědčilo buď takový to jako laskavý se napojení, nebo ten extrém, kdy ti to dá facku a úplně jako takový ten wake-up call. A je možný, že tě přesvědčí něco mezi tím? No, dlouho, já nevím, jestli jako. Ty jsi to podal tak, že ta střední cesta je špatně. Mm -hmm. A já z toho mám dojem, jako z vaší pozvánky na svatbu, kdy jsem byl strašně ve stresu, jak se mám oblíknout, protože tam bylo yes, napsáno buď extrémní cringe uh -huh. a styl, a nebo ne, extrémní styl, anebo totální cringe. Uh -huh. Všechno mezi tím je nuda a šeť. A já ano. jsem říkal, ale já mám všechno v obličí, nuda a šeť a <laughs> jakoby já nemůžu, co si mám vzít, vole, prostě si mám počít, nebo já jsem z toho úplně... Tak nejsi televizní týpek prostě Nejsem televizák možná, no. Nejsem, nejsem dostatečný televizák, což mi No, nic. Takže to je moje jako obava. Uh -huh. jo? A zní to jako, že strašně se musíš pak do něčeho teraz jako když teda jdeš ten televizák. Ano. No, což jako což. s tebou lze částečně souhlasit. Jaká by byla Michaela Jílková moderátorka, kdyby nevstupovala do role? Byla by víc jako Václav Moravec prostě. Ano. A Václav Moravec je taky v brutální roli? Totálně no, samozřejmě, že jo. Každý moderátor je v brutální roli. Uh... Máš někoho z televize, kdo na tebe působí přirozeně, jakože by se pak úplně stejně choval na branči v Chutnej s tebou v neděli? No, tak já jsem moderoval konferenci rostlině uh -huh. s Vandou Kofroňovou, uh -huh. o který, o který třeba já nemám dojem, že je ve velký moderátorský roli. No, No, když, když moderuje. Nemám... Ale, ne, ale to je jiný druh moderování přece. Ty, ty tam, ty tam seš v roli jakoby rozhočího, ty chceš být co nejméně viděn, ty jenom jakoby ano. uvádíš program a ano. není to tvoje show. Takže tam... To, je, rozumím tam, tam, je žádoucí být nuda, nuda, šeče. No tak, hele, dobrý, nechme to asi klidně na jako vyhodnocení, to. Vy, vyhodnocení ostatních, jo? jestli ta teze je jako Stopro. Ten To je návod pro správná. lidi od Adama. A to je pravda. Co, co já se ti do toho co tady to vůbec... kecáš, vole? Co já se ti tady do toho seru? Máš, nějak, máš nějaký svoje patero, Libore? No, já mám připravený, deset, ne, jestli chceš. To tady vysmrknu, co budeš divit. Konec frku. Uh, hezký, hezký. Dobře, no tak v tom případě se mi tvoje Patero líbí, protože je tvoje. Děkuji. Co z Patera Libor nedodržel v prostřenu? Uh, Jenom se o to tak jako lehce hmm, odstřel. Jo, jo, mně se tahle, tahle soutěž se mi líbí. <laughs> <laughs> uh, máš na to názor? Ty jsi, protože ty jsi psal ty otázky, nebo tuhle ano, konkrétně. Jo, jo, jo. A má, máš to, protože já rozhodně... No my, myslím, že si tam nezlát být takovým si paťákem, jakými ve skutečnosti se. A, a, a že ta televize udělala všechno pro to, aby tě tím nesympatiákem udělala. Ja, jo, já, jo, já. jo. nepomohli. Od, od profilové fotky přes nech, nech, prost, vůbec prostě zachránit, to, to, co... Vůbec nechtěli zachránit. Ne, ne, ne. Vůbec jsme ne, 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 nechtěli pomoct. Úplně, vůbec ne nechtěli, úplně, nechtěli tak, tak, takhle do to toho dlouhly klacíkem ještě v tom já jsem, rybníku. Já jsem takhle tou rukou <laughs> nad tou vodou výjížděl pomoct, topím se a oni no, mi dali high five. A nechali mě se potopit prostě. Tak to je to, co mi udělali v rámci těch medailunků a na všech cringe střihů. Takže souhlasím, takže sympatiák se mi 100% nepovedl a zároveň, no ne, to mi přišlo vlastně jako nejdůležitější. Při všechno ostatní, jako bych nějak ještě dokázal, dokázal obhájit, jo. ale tohle tohle vlastně dneska, dneska už neobhájí. Tohle se prostě nepovedlo. Měl jsem udělat víc pro to, abych byl sympoš. Kde to lidi může potkat takovejhle mediální výstup? Protože myslím si, že je dobrý být připraven, abyste nebyli překvapeni. Protože vy se nemusíte hlásit do prostřena, nebo přijmout pozvání do DVTV, nebo se dostat do nějaký panelové diskuze na stage, ale vás může klidně oslovit někdo na ulici v nějaký anketě, nebo v nějakým krátkým rozhovoru, jo? představte si prostě, Uh, výtka z refresheru, jak vás odchytí prostě před palátkem a ptá se vás na věci a zrovna ho nezajímá, kolik peněz si vyděláte jako uh, ajťák v Karlíně, ale chce vědět něco o veganství a vy prostě v tu chvíli budete na to muset být ready, pokud chcete odpovědět a zase tam nastane ta mikrofonová paralýza, protože si třeba myslíte, že když se o tom bavíte s kamarádama, tak jste úplně OK, ale nemáte připravený nějaký, nějaký jako výcuc, prostě minutovej na mic, když na vás svítí uh, světlo z foťáku a, a uh, úsměv moderátora? No mě napadá jako dokonalý varování. Mm -hmm. Prostě nechceš skončit jako haktua tua girl. <laughs> to, to vám hrozí. To Kdo, vám hrozí tohle. Když pokud nevíte, o čem mluvím, dobře vám tak, protože to pravděpodobně znamená, že trávíte dostatečně málo času na sociálních sítích. To tak. Pokud jste viděli už 87 variant uh, videa Haktua, Girl, tak jste jako já a trávíte bohužel příliš mnoho času na sociálních sítích, což mě vůbec netěší. Nechle od toho. Takže takhle můžete skončit, uh, což vlastně pro někoho může být sen, ale pro mnoho z nás je to spíš noční můra. Mm -hmm. uh, a to, co říkal Adam, tomu se říká v biznesu elevator pitch. Mm -hmm. Máš prostě připravených těch svých pár vět. Yes. A je dobrý je mít pocitně yes. nacvičený, aby si za 30-sekundovou cestu ve výtahu stačilo říct, co je uh, tvůj, nevím, stravovací styl a proč je tak spolej. Zkuste si představit pět otázek, na kterých, se vás, na kterých se vás na ulici můžou zeptat. A pokud vy budete chtít odpovědět, tak je podle mě dobrý si zvědomit, že nereprezentujete jenom sebe, ale v tu chvíli všechny vegany a celý veganský hnutí. A proto je dobrý na to být připravený. Taková otázka by mohla znít například, jak na ulici? Uh, umím si představit přesně anketu, jaký je váš stravovací styl? Mm -hmm. Jak se stravujete? Ty řekněme si vaše preference. A vítek se tě zeptá? No počkej, já to nemám připravený, to teď, tady nemůžeš challengeovat ne, na ne, ne. můj, ale víte, a Vítek se tě zeptá, a proč? A teď bys měl prostě vědět, co na to řekneš. A nebo budou chodit Vincourovi s mikrofonem prostě z anketu pro zvířata na a budou se ptát, proč nejíš tohle? Proč přesně nejíš tamto. Přesně tak. Zdali pak máte a ty otázky můžou být různýho typu. My jsme se teď na Jogovém retreatu, tak, takový jako mimo média, ale jako zajímavý typ otázky. A vlastně mě překvapuje, že to lidi tíží. A ptala se nás Anička z, z, z toho meditačního centra. Svatá máří, že jako moc nerozumí tomu... Proč, jsou vegani, proč existují vegani, kteří jí jakoby pak junk food a dostávají do sebe nezdraví věci? A ty si říkáš, co to je za otázka? A, a, ty, a, ty, a, ty, a, ty, a ty si říkáš, to je pitomá otázka, ale vlastně jako ne, nemáš na to co říct. <laughs> Protože musí, jako, musíš si to jako, rychle nechat projít hlavou ty jako cítíš to trapný ticho prostě, který jako nabývá na významnost tím, jak tiši jako šrotuje ten mozek a čím díl nad tím přemýšlíš. A no, tak je fajn být připravený na, na takový typy otázek, pokud chcete reprezentovat vegany. To tam máš dál? Ano. <laughs> je potřeba být připravený. Uh, já, já přemýšlím jestli ještě mě k tomu něco napadá. Mně teď nic anebo nenapadá, popravdě. Pojďme na Kikota, ono z toho ještě něco toho, z toho, vy, ono z toho něco možná vyleze ještě krátký ještě. schrnutí toho tvého slova. V Přesně, tak. Slovo. Přesně tak. Hmm. Takže prosím tě, ty jsi teda korunoval a nominoval na Julpase týdne, měsíce a roku. Hosta pořadu, nemáte Osta pořadu. slovo, pana doktora... Jak říkala správně Michaela Jilková, pana doktora, docenta váženého, ctihodného, zkušeného televizáka, tláskala. Ano. Co se ti nelíbilo na jeho tvrzení Ale nebo na jeho vystoupení? Pro mě je to uh, přesně jako definice člověka, který může být v mládí klidně jako moc šikovnej, dostat se do nějaký pozice, role a s postupem času se obklopit jako dostatečným confirmation biasem a přesvědčením o tom, že už jsi jako dostatečně vzdělaný ve svém oboru a dostatečná kapacita na to, aby se tak trošku jako přestal dovzdělávat a začít prostě už od 40 do svých důchodových let tvrdit to samý. A to je pro mě přesně Doktor tláskal a děsí mě, že je to doteď kapacita na dětskou výživu a věci kolem toho, protože ta nutrice, byť tam správně v tom pořadu od uh, pana Pivoňky padlo, že vlastně ty hlavní věci se asi tak moc nemění. Přesto je to ale jako vy, vysoce uh, měnící se obor právě v těch niancích a třeba v těch extrémních stravovacích. Uh, mm -hmm. Směrech. Směrech, děkuju. A přijde mi hrozná škoda se jako přestat v tomhle vyvíjet, rozvíjet a spokojit se s tím, co jsem se naučil 30 let na zpátek. A on tam konkrétně zmiňoval ty limitní aminokyseliny a nemyslí si, že Kristýna mu tam právě říkala, že si toto tělo jako dokáže pospojovat, a on to tam vyvracal. Co by si k tomu řekl, Bore? A on tam, já jsem si to pouštěl několikrát pro jistotu, abych, abych tady neříkal nějaký nesmysl, jo? Já, já ti řeknu dvě věci, které se mnou zarezonovaly nejvíc a to byl ten odpor k tomu uh, aminokyselinovému půlu a těm limitkám, především lizinu a teda nebezpečí rostlinní stravy na to si pak tvořit tu kompletní uh, bílkovinu, respektive řetězce, a to, že děti do dvou let by měly být úplně bez vegan stravy, tak to jsem vlastně jako vůbec nepochopil. Asi, I guess. A tady k těm věcem, když mi dáš tiskovou zprávu teď jako zkušený televizák, tak budu moc rád. A do dvou let života děti nemají mít vegan stravu je očividně pozice společnosti pro výživu, jako jedný z nejvyšších autorit výživy v Česku. Takže tak to je. Některé instituce schvalují veganství pro všechna vývojová období člověka, a některé ne. Uh -huh. tečka. Jo? A je to třeba možná pade na pade, možná je to 70 na 30 ve prospěch těch, které neschvalují. Statistiku jsem nedělal, nebral jsem všechny země světa. Prostě pro nás, jako pro lidi ze světa rostlinné výživy, stačí to, že existují alespoň něk v některých zemích uh -huh. instituce, které schvalují to bereme jako dobrou zprávu mm. a říkáme si, ok, tak o toto se opíráme. Ale úplně stejně tak bychom se mohli opřít o ta druhá tvrzení, protože jo, kdyby to byla metaanalýza a bylo, vyšlo by, by pade na pade, no tak ten závěr je přece nejednoznačný, ne? tak nemůžeme jako najednou se tvářit, že je jednoznačný jednoznačné je, že existují instituce, které schvalují. Mm -hmm. No ale, jak už jsem říkal, existují instituce, které neschvalují. A pokud společnost pro výživu patří mezi ty, které neschvalují a společnost pro výživu jako ze své pozice říká, do dvou let nedoporučujeme, absolutně zákaz, mm -hmm. no tak prostě vychází z nějakých dat, pravděpodobně, a my ale zároveň od tališky víme, že my těch dat máme tak málo, že stavit na nich tu pozici nějaké instituce je poměrně těžké, mm -hmm. že? Protože prostě těch dat je opravdu, yes. a se vlastně o desítkách dětí, nebo maximálně stovkách dětí, které někdy byly zkoumané v rámci Česka. Takže takže tam chápu, že ta pozice je jako komplikovaná, a já vlastně s tím jeho tvrzením jako nemám problém, protože ty chceš chránit ty děti a ty se bojíš těch matek, který budou prostě nedej bože nekojit a budou dávat ovesný mlíko místo mateřského. Prostě toho se bojíš a tak prostě radši řekneš zákaz. Mm -hmm. Je to úplně stejný strach, který má Burger King ze žaloby a tak Burger King radši řekne všechny plant-based věci nejsou vhodné pro vegané a vegetariány. Protože nechceš fucking vysvětlovat, že to děláš na stejném grilu a nechceš to řešit s někým, kdo ti bude žalovat za to, že si uvařil, že si uvařil prostě maso a plant-based placku vedle sebe. Hmm. Myslím si, že je to úplně stejná logika. Jo? My si z toho ale můžeme říct v relativním klidu, dobře, chápeme pozici, děkujeme, ale my se raději budeme řídit tady doporučeními prostě z Itálie třeba, mm my teď si Itálie je ta země, která má veganství schválený, ale to je jedno, některou z těch institucí a proto tohle budeme teda vyvracet na základě tvrzení nějaký jiné instituce. Jo? Tak to je ten boj, který je jako rovnej relativně který můžeme svádět. Takže tady mu není moc co vytknout. No, tak prostě taková je pozice společnosti pro výživu, hotovo 20%. Reprezentuje prostě nějaký názor, se kterým Přesně se nestezuješ, ale chápeš, že ho reprezentuje. Přesně tak. A je to úplně jako legitimní, jo? protože to není tak, že by Česká republika byla jediná země planety, která hmm. říká, že veganství není vhodné pro prostě děti do dvou let například. Hmm. Jo? Těch institucí je víc, jenom abychom abychom zase nebyli příliš v tom našem confirmation biasu. Yes. Jo? Takže Čechy říkají veganská říká... strava do dvou let ani náhodou. Oč, očividně. Jo? Jako my víme, že se nám nedařilo nikdy a na tohle by byli by byly jako šikovnější lidi z Proveče, protože vím, že probíhaly i nějaký z organizace Proveč, omlouvám se, Verčo, víme, že nemáme schloňovat. Na rozdíl od Tak, ano. Tak lidi z organizace Proveč by byli pravděpodobně dál v tom, že mám pocit, že určitě probíhaly nějaký komunikace s nějakými institucemi na téma, proč to tak je. Mm -hmm. A vlastně ta vyjádření zněla, Princip předběžné opatrnosti Nezbyt. ve smyslu, myslíme si, že ty lidi to neumí kombinovat, a radši řekneme ne, než abychom řekli ano, ale. Mm -hmm. no? a, takže to je k tomu. K té první věc. Druhá věc, ten Lizín, vlastně pro mě je jako šokantní tvrzení úplně. Jako proč to vlastně říká, trošku mi přišlo, jako kdyby byli sladěný s pivoňkou, mm. který mimochodem, a to mě překvapilo, protože říkal, že hlavním zdrojem Bílkovin lidí v České republice jsou obiloviny. Mm. Slyšel jsi to tam? Mm. Yeah, Zaznamenal jsi to. Yeah, yeah. Tak to mě překvapilo. Zajímalo by mě strašně, se kěkát vychází. Já to mm. nikdy neviděl. Takovou informaci. A neříkám, že není pravdivá. Já jenom říkám, neviděl jsem ji. Pro mě to bylo šokantní. J jsi a... říkal historicky jo, myslím, že ne. Mm. Myslím si, že to mělo být jako aktuální data, jo, říkají, okay, že okay. nejvíce bílkovin vlastně přijmeme z obilovin, protože prostě možná většina lidí chleba. hlavně chleba, prostě občas pastu a knedlíky, mm. prostě. Mm -hmm. No a pravdou je, že pokud bychom jako hlavní zdroj bílkovin opravdu vnímali obiloviny, a nedej bože, bychom tedy na konci dne ještě vynechali maso a báli bychom se soji, například. Mm. Tak opravdu tou limitní aminokyselinou v našem jídelníčku bude lizín mm. A to bude problém. Ale ten problém nevznikne, pokud budeme respektovat ta nejbanálnější pravidla v podobě kombinování zdrojů bílkovin. Je to asi jako strašit je... antinutrienty u soji. Jakože je to možný, ale... Je to možný, ano, přesně tak. A zase, jo, jako z, z, pohledu, z pohledu jako vědy neříká úplnou hloupost, protože ta limitní aminokyselina tam, tam jako je, mm. je, to, je to lizín prostě dominantně u obilovin, yeah. ale velmi jednoduchým kombinováním s luštěninami například, což žádný rozumný výživář ti samozřejmě nedoporučí jíst jako jediný zdroj bílkovin obiloviny. Yeah. Ale my můžeme, a je to pravda, a my můžeme narazit tak. na člověka, který si řekne. Hmm, sejtan, hodně bílkovin, to je fantastický, takže budu jíst sejtan s prostě nudlema a mám pokrytý své mm -hmm. svoje bílkovinné potřeby. No, tak možná to dopadne blbě, protože uh, budeš mít levný na Lizín a tak dále. A to už bude mít pak nějakou kaskádu těch negativních zdravotních já. projevů. Mně to přijde jako salmonelou u kuřecího jako první informaci, kterou o kuřecím říkáš. Jakože ano, je to možný, když to tak. budeš upravovat tak, jak to nikdo neopravo, neupravuje a nikdo to nechce upravovat a nikdo to tak nejí. Tak pak možná jako máš nějakou zvýšenou pravděpodobnost že tu salmonelu chytneš. A byl by to ten stěžení. Uh, byla by to ta stěžení informace u uh, kuřecího masa. To bylo přirovnání, nebo vůbec ano. <laughs> <laughs> tak to bylo stěžení. A víš, co mě v tomto kontextu moc potěšilo. Mm -hmm. Když zaznělo od technologa z VHT, že soja je kvalitativně na úrovni živočišných produktů a živočišných bílkovin, tak to mě potěšilo velmi. Pak zároveň tam mluvil o tom, že se nedá konzumovat v nativní podobě, že je potřeba ji technologicky zpracovat tak, jak ji ale zpracováváme typicky. Mm -hmm. Takže soja nedostala na zadek ve skutečnosti jako příliš minimálně. Příliš. Takže pak jsme se tam a to, to, mě, to mě naštvalo, protože to zase byla agenda, kterou měl očividně on mm -hmm. jako pivoňka. Mm -hmm. Protože ty se bavíš o soje a mm -hmm. ona jednou řekne no a pak tady máme ty, ty náhrady yeah, výborných yeah, sírů, ve kterých politik. ale tam to nebyla debata yeah, o soje yeah. přece. Jo, takže to bylo zase za mě lobby, mm -hmm. lobby mlékárenskýho průmyslu vlastně nemyslím skrz pivoňku, ale jako rezonující, mm -hmm. který říká tohle ale přece není jako a, a má pravdu, bohužel to, to by mm -hmm. jako v tomhle případě, tak tam přikyvovala i celá levá strana, že že mm -hmm. prostě to není jako dobrý příklad ve skutečnosti jako zdraví potraviny, jo. ale pravdu měla tam vlastně paní Jilková, že když prostě říká, no jo, ale lidi to vidějí v prodejnách, který se jmenují zdravá mm -hmm. a to je problém a to je pravda, že je problém, ale to je na úplně jinou debatu. Jo, jo. Uh, Lizín jsme prošli a tvrzení uh, potenciálně kontroverzní tvrzení pana Tlánskala jsme prošli. Uh, já už jsem tady zároveň zmínil i ten výpočet té konzumace masa od, uh, od pana Pivoňky, mm -hmm. uh, kde <laughs> zase prostě 82 kg je i s kostma a navíc asi čtvrtina je drůbež. <laughs> já říkal, a co, jako, tím jenom říkáme, že to není červený maso. Dobře, děkujeme. Uh, děkujeme. A doporučení na 400 až 500 gramů týdně mě také potěšilo. Byť uh, moje pohotovostní matematika, jak tomu říkám, nebyla tak rychlá, abych si spočítal, že je to vlastně o tolik méně, než kolik je ta aktuální konzumace masa. Bylo by to skvělý. To by bylo skvělý. No. Takže si můžeme říct už konečně, jak jsme se měli, Libor? Počkej ještě, já ja, nevím, jestli ne, <laughs> už to je dotažený úplně. Myslíš, že jsme nabrýfovali dostatečně? Ty čulupase jsme si řekli. No ještě něco dotáhneme, pojďme dotáhnout toho čulupase. Takže to, tebe tam jako mrzelo to, že to na tebe působilo jako nedostatek znalostí, ale já nevím, jestli to, nevím, jestli to je fér. Víš, jak to myslím? Nevím, jestli je fér říct, ten člověk se nevzdělává a proto vlastně netuší, jak to vůbec funguje s těma aminokyselinama. Já si jenom možná myslím, že ví, k jakýmu mluví publiku a tu publikum není tak daleko jako ty. A to publikum možná... Tak co by, co by si si od toho vzal? Kdy, když byl... mluvil o těch limitních aminokyselinách a lizinu? Já bych si z toho vzal, že veganství je potenciálně rizikový. To bych si z toho vzal. A je veganství potenciálně rizikový? Je. Já, já bych si z toho vzal to, že to nemám ani zkoušet, protože prostě bych byl rozhodně na štíru z lizinu hmm. a tělo si to neumí pospojovat, což není pravda. Hmm. Ale on o žádném spojování nemluvil, nebyl konfrontovaný ve správný okamžik e, tou tezí. Víš, jak to myslím, že jako on, ne, on tam na to neměl prostor, ne? Reagovat e, na, na to, co ty si tam říkal. Já, Od... já, ne, já myslím, že on, no tak to bych já, myslím, to reagoval. No, protože. Jakoby on, to bych ho nekonfrontoval s tím. On si tam hodil tu lizinovou bombu, ale ta nebyla v širokém mm -hmm. kontextu, protože ve světě výživy, každý tvrzení, který řekneš, je. O jako potřeba je potřeba dát a o do kontextu množství. a mimo jiný přesně jeho množství. Jed dělá množství, množství dělá množství jed. Dělá, ano, je to. Je to tak. Rozdíl mezi lékem a jedem je v dávce. Hmm. A a, tak tohle je věc přece, kterou je potřeba si uvědomit. Každému tvrzení ve výživě by měl předcházet alespoň 5 až 10 minutový monolog na téma uvádíme do kontextu a měl by být pak ještě 5 až 10 minutový dovětek. Prostě. Takže takový ty rychlý věci. Libore, co si myslíš o avokádu? No tak to mám nejradši. Jakože pro koho, za jaký situace. Jo, a těch otázek doplňujících přece, který jako vedou k tomu, jestli dáš to doporučení, nakonec nebo nedáš, mm -hmm. tak to je jako nutriční analýza. A ještě bys to měl zakončit větou současné vědecké poznání. Tak to to, to otvíráš a uzavíráš samozřejmě <laughs> za každých okolností. Tak to je prostě, víš, takže jako on se rozhodl tam hodit Lizinovou bombu, já nevím proč, ale hodil ji tam. – Bez viděl... to úplně zbytečně, ale mě na tom vadí to, že ty lidi prostě jako z nějakého komplexního tématu, o kterým se dá bavit úplně jako na milion způsobů, no. vždycky vytrhnou něco, co je vlastně úplně nepodstatný pro to, ale oni to berou jako nosnou věc. Stejně jako. Jako ta salmonela. To jak, prostě to jo, tvoje přirovnání. Jo. Stejně, který, stejně, do jako, se zamiloval. stejně jako u soji, mají potřebu vytáhnout ty antinutrienty, jakože kámo, VTF. Tak tak, pro, lizin. tak prostě u veganství vytáhnou lizin, který není problém. To prostě není problém. To jsi jo. fakt museli jíst jenom obilí, aby to začal být problém. Ale, ale to nikdo nedělá, kámo. Ano. Tak proč to zmiňuješ jo. v téhle debatě, když to vůbec není podstatný? Protože jsi o tom mluvil jako z jeho pozice, si o tom mluvil u těch dětí. Takže ty chráníš ty děti. Takže děti, takže ty chráníš ty děti. děti obilí jenom? Samozřejmě, spoustu dětí tu, ano, obilí. Ano, tukový rohlíky, ale to není problém no. veganů rozhodně. Jak, no. jak, jakoby uh, děti jedoucí v košíku v supermarketu žvíkající tukový rohlík rozhodně není veganský problém. <laughs> to ne, ale oni jim tam ty že propašují i šunku a <laughs> jo, Takže jo. je to v tajku. Super. Jestli mi rozumíš. <laughs> to je Takže to je globusu problém, protože jsou pak neustále v mínusu s primináčkem, šunkou a tukovýma rohlíkama. A pak musí být drahý veganský produkty. <laughs> jo, jo, <laughs> Víš, prostě, to tam to dováníš. Je poctivý tam, vegani, ale prostě marži... ti, ti jako to neudělají tohle. Z hovna byč neupleteš. Prostě mm. musíš, musíš, to pak tam podojit, no, pořádně, to mandlovým mlíko. Uh, No tak to mě na tom rozčiluje. Ne, já, já samozřejmě, já se snažím jenom... Být v advokát. Uh, ani ne dňáblů v tomhle případě, jenom se snažím chápat, jako odkud výtrvané a vysvětlovat to vlastně nám všem, míš, nebo se nad tím jako nahle zamýšlet, to je jo, všechno. jako soucítit s doktorem Tláskalem, jo, proč to dělá, proč to tak dělá. Jak to dělá. Protože já si nemyslím, že to je, v tomhle případě si nemyslím, že to je lobby, nemyslím si, že to je zlý úmysl proti veganství hmm. nebo proti zvířatům, myslím si, že to je z pozice, je potřeba chránit děti a říkat věci potenciálně sfanatizovaným lidem, kteří v nějaké emoci zrovna prostě viděli toho Jurovského. A zrovna se to trefilo do okamžiku, kdy prostě mají úplně malinkatý děti a ještě vůbec nevědějí, co mají dělat, ještě to nemají dostudovaný a řeknou si, že jejich hlavní zdroj bílkovin bude sejtán, mm -hmm. budou je krmit a, a, prostě a potom oblovinama a dojde k neštěstí. Což si mimo, je... já si nemyslím, že šel tak daleko, aby tam dával ten sejtan. Možná, že opravdu ta teze byla postavena na tom. Většina bílkovin, kterou lidé mají, také je Sobelovin. jestli vůbec tam tahle teze byla, anebo jestli někde jenom zaslech, že existuje nějaká limitní amerikoslina prostě někde se to pamatuje ze skript ze 60. let a v 60. letech se opravdu ještě učilo to, že když to nesníš v jednom mídle, tak už je to celý prostě spláchnutý do záchoda, takže je to možný, ale nemyslím si, že to je jistý. Tak, tečka, nemyslím si, že to je jistý. Nemyslím si, že to je takhle. Nehledě na to, že to je dost boomrovská taktika na to, to preventovat. Jakoby to uh, utnout hned z začátku. Mm. Místo toho, aby si motivoval ty lidi to dělat dobře aspoň, když už ano. se rozhodli to dělat. Souhlas. Jak se a... smějeli, Bore? Počkej ještě. <laughs> uh, ty jsi tady ještě psal jednu poznámku k tomu, ale potom mm -hmm. po tom Lizinu. A nevím, jestli chceš diskutovat. Podívej se to k sobě do přípravy a jenom řekni, jestli to chceš probrat nebo ne. Nebo jestli jsi takhle spokojený už. Uh, to o těch dětech? No. no, ty jsi mi to vlastně vysvětlil docela hezky, ale, protože já jsem to jako původně pochopil tak, jakože uh, zdroj těch dětí nejmladších by měla být prostě mateřský mlíko, tak jako Je jaký tak pak lep. veganství, jak, jakože no. prostě mají mlíko od mámy. Yeah. – ale chápu, jak to doktor tláskal, nejspíš myslel, obzvlášť v kontextu s tím uh, s tím postojem nějaký naší tady, instituce. instituce. Společnosti no, já stával Jasný. názor nějaký instituce. Jo, dobře, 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 dobře. Takže v tom případě uh, krátké to, shrnutí... Ne, nepotřebuji rozvíjet uh, to... To že... mi stačí. Rozumím. Takže krátké shrnutí k mediálnímu tréninku. My jsme teď prošli částečně moji zkušenost, ale především Adamovu čerstvou zkušenost, protože to se nám zdálo zajímavější. Kdybyste si chtěli poslechnout ještě moji mediální zkušenost z starého střílního televizáka, tak já jsem byl před lety v prostřenu. A natočili jsme o tom epizodu, abych já na to mohl odkazovat, na tuto bolestnou událost, traumatizující, yes. abych mohl jenom odkazovat na tuto epizodu a od té doby to poctivě činím, takže i teď, pokud by yes. vás zajímalo víc k prostřenu, tak to poslechněte v rámci té epizody. Kupte si popcorn, ideálně bez tak. palmáče, ideálně. připravte si epizodu prostřena tak. a pak si puste naší epizodu, kde to rozebíráme. Přesně tak. A jo, tak to by bylo úplně nejlepší no. Já nevím, jestli to najít ještě, jestli to v online, já v skutku no, jsem to nehledal a dlouho to nebylo na obraze, podle mě, protože vždycky, když se to objevilo, tak mi někdo psal, že mě viděl v telce. Ano. A... No, neklidně, klidně. Tím řekne. jsi mi krásně nahrál k tomu, co jsem ještě chtěl úplně nakonec uh, rozebrat. No, tak. A to, jak si potom hojit ty rány po tom, co vidíte ty výstupy v komentářích po tom vašem výstupu. Hmm. No. Protože ten, ten, ten to obrnění se nebo ten jako následný healing toho, že ty něco teda jako řekneš v těch médiích a pak vidíš ty reakce na to, tak to se vám velmi pravděpodobně vstane, pokud budete mluvit pro refresher, prostřeno nebo máte slovo. Protože samozřejmě všechny ty pořady žijou z toho, že to pak sdílejí na platformy sociálních sítích a budějí tam ty emoce a objevují se tam ty komentáře. Dostalo se k tobě něco o tobě? Mělo tohle nějaký ne. osobní impact? Ne, ale viděl jsem, jak moc tam lidi komentovali Kristýnu. Jak ona to zpracovala? Nebavil jsem se s ní. Je. ale věřím, že dobře, jakože sdílela to na Insta, jako výsek těch nejlepších, je, je, je. takže jako obrana útokem, ale uh, je vidět, že to v lidech jako nějakou emoci budí. Je těžký být úplně, uh, jako ne, nezavnímat to. Ano. Jak ty jsi to odžil? Tehdy? Mm -hmm. Tak o tom jsem mluvil v té epizodě. <laughs> Dobře, takže, v té epizodě k, uh, j, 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 takže jinými slovy, když budete mluvit v médiích, připravte se zároveň na to, že se nejspíš na vás, ať už budete jak, jakýkoliv sympatiáci, tak se na vás nejspíš uh, snese vlna kritiky následná na sociálních sítích a vy to uvidíte a budete s tím muset nějakým způsobem uh, pracovat. Takže vemte to do úvahy jednak před tím mediálním výstupem, jestli vám to za to za ten následný hejt stojí a rozmyslete si uh, jak s tím naložíte. Ano. Tak, jak se měl Bore? Dobře. <laughs> Teď se zeptáš, ty mě já řeknu taky dobře a můžem jít domů. Jak se směl ty Adame? Dobře. <laughs> ne, já mám ve zkušenosti, že jsem si uvědomil, že mám téma mimo přípravu, na který jsem se tě chtěl zeptat. Okay, tak ale nevím, jestli ho chci říct vlastně veřejně. Takže ho řeknu. Mm -hmm. Protože tady sdílíme věci a může to být možná inspirativní pro ano. některý posluchače. Minulý týden nám naše dcera řekla: cituji. Já bych chtěla jíst taky maso. Konec citátu. A chvilku si o tom povídáme, protože bylo to samozřejmě v nejnevhodnější možný okamžik, tam hodila maso bombu prostě. A tak... bylo, to, bylo to poprvý? pro bylo to podruhý, uh -huh. co si nad tím, takhle, bylo to poprvé, co to řekla takhle, co to takhle artikulovala. Už si nad tím posteskla historicky. Uh -huh. Byla jedna konkrétní situace, konkrétně jsme byli na Čundru, uh -huh. a ona strašně chtěla ochutnat od kámošky na Čundru uh, insalaty si mare uh, s tuňákem. Uh -huh. Prostě a on tam jedla konzervu a. Chtěla, chtěla ochutnat a tam si nad tím jako posteskla, jakože jí to sere prostě. Vlastně řekla, já bych taky chtěla jíst maso. Nice. Ale bylo to jakože prostě jenom jenom nějaké nějaký jako momentální rozpoložení <tějí> a frustrace mimo ní z toho, když jsem jí vysvětlila, že nebudeme kupovat tyhle hryba, protože tyhle hryba jsou z prasátek. <tějí> a museli jsme vybrat jiný hryba, protože hrybo už se dalo mimochodem na světlou stranu síly a vyrábí i veganské produkty z neželatiny. Krásně. No tak to je pikantní pikantnost. To je, pika... je, to, no a je to čerstvý. A jsem v procesu zpracovávání, protože to je tak čerstvý, že ještě jsme neučinili žádný rozhodnutí, a, takže já se ti budu ptát na názor teď. Čekuj to. A bude mi zajímat, co mi na to řekneš. Takže tohle je tezi řekla. Domluvili jsme si, že si o tom promluvíme v lepší okamžik a to se stalo. Takže jsme si o tom povídali. A já říkám, no ty jsi mi prostě teď říkala, že by si chtěla jít maso, chápu, protože tak řekni mi víc o tom, co tě k tomu jako vlastně vede. Rád bych řekl, že dceři jsou čtyři a půl roku a myslím si, že má adekvátně vyvinutý mozek tomu, kolik je jí let, což je potřeba si uvědomit, že ten mozek je na tomto vývojovém stupni. Jo? Takže některé věci ještě nejsou tak sofistikované, jako kdybychom se o tom bavili s dospělým člověkem samozřejmě. Logicky. Možná je to nedostatkem některých nutrientů abych vál, vám všem a nám všem vzal v tipě, který můžou přicházet na její adresu. Uh, takže samozřejmě nebudeme si dělat legraci s mojí dcery, když tady o ní mluvím. A tak já jí říkám, já jí říkám, tak dobrý, tak teď si o tom budeme povídat prostě. Uh, ty si říkala, že bys chtěla s maso, chápu, jasně. Je to hodně o tom, že děti ve školce mají maso. Ty máš jiný jídlo, než mají mm. ostatní děti. Takže vystupuješ z řady, není to vždycky komfortní. Uh, oni vypadají, že si užívají maso, prostě mluví se o tom pozitivně ve školkovém kontextu. Obecně na světě se mluví o mase pozitivně, se, spoj, se sněs aspoň to maso mm. něco, co stále zaznívá, protože do těch dětí potřebujeme dostat nějakou rozumnou výživu, nějaký, uh, něco hodnotného, že? Uh, což maso má strategickou výhodu, bezesporu sporuhodnotné je. a Uh, tohle téma teď to jako přichází a teď já jí říkám, ale dobře, pojďme si o tom popovídat. Já ti řeknu trošičku jako životní cyklus masa, jo. Takže maso jsou svaly, teď ukazuju na ní, na ty svaly, říkám, tak tohle to prostě používají zvířata k tomu, aby se hýbali, stejně jako my. Takže my tomu jenom u zvířat říkáme maso, ale jsou to svaly. Stejně jako ty máš svaly, já mám svaly, tak, tak to jsou ty samý kusy člověka anebo zvířete, zvíře potřebuje a aby to zvíře nám dalo to maso, v úzovkách, abychom si ho vzali, tak musí zemřít. Pamatuješ si, když jste byli třeba na té farmě, jak se tam krmily ty kozičky, prostě ty prasátka malí, jak se tam krmili ty slepičky, tak pamatuješ si tyhle ty zvířátka, jo, jako, tak, takže, a snažím se o co největší neutralitu, protože mimochodem, já vím, že vím, životě může přijít okamžik, kdy já budu ten, kdo bude říkat: Musíš jíst maso. Mm -hmm. Protože pokud dojde třeba k nějakému autoimunitnímu onemocnění nebo k něčemu, co se praví později, tak já budu ten první, který bude říkat: Úplně v klidu zabiju zvíře, aby ty si byla v pořádku. Yes. To tady říkám tak, jak to je. A proto jsem v tom jako velmi opatrný, protože já ji teď nebudu dělat trauma z toho, kdybych jí potenciálně za 8 let říkal, no kočičko, já bych ti strašně přál, aby si jako mohla nejíst maso, ale ty nemůžeš, ty ho musíš jíst, protože jinak budeš nemocná a to si nikdo z nás nepřeje. Tak, střih, vracím se zpátky, popisuju životní cyklus zvířete a říkám, no a abychom teda si to maso jako vzali, to zvíře musí umřít, takže ta slepička, kterou si tamhle krmila, prostě objímala by si tak ta vlastně musí jako umřít, nebo to kuřátko, tak to je pak to kuřecí maso, že jo. Se a říká: chci zabít slepici. Nice. A já říkám: OK, hustý. Tak tam teď jsme. Tohle mm -hmm. je ten okamžik, ve kterém se právě teď nacházíme my jako domácnost, já mm -hmm. a Helena, a diskutujeme o tom, jak k té situaci přistoupíme. Mm -hmm. A je to nesmírně zajímavý mentální cvičení, protože těch přístupů může být milion. Ne, a my jsme úplně na škále od dobrý, tak pojď na zabíjačku. prostě přes, tady máš nůž a když tu slepici chytneš a podřízneš, tak, tak si jistě sklidněji speřím. až po, až budeme u středozemního moře, dej si mořské plody. přes, tady máš rio prostě až po jako bez problému ti budu jednou týdně každou neděli kupovat prostě hovězí z biochovu. Hmm. Jakoby na téhle škále někde prostě jsme a vůbec nevíme, jak to dopadne. Děcák tam není na té škále. Což je, ne, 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 to tam není. To tam není. Protože si mimochodem pamatuju na Alexe Beze, jak dával do té své prezentace hrozně hezký, hrozně hezkou fotku rostomilý malý holčičky, která drží nějaký T-bone, prostě steak, drží takhle tu kost a kouše do toho masa a říká, je to špatný člověk ona? Jenom protože má maso v ruce? Jakoby. Přijde vám to, že to je špatný člověk? Prostě? To tak asi nebude. Takže tohle ne, tohle já tam vůbec nemám. Jakoby vůbec to nesoudím. A já z toho nejsem popravdě ani nějak jako špatný. Je to vlastně hrozně no, zajímavé cvičení. A, a jsem zvědavý, jak to dopadne. Máš slovo. Konečně. <laughs> ještě jsme tady v pořadu, hostina, máte slovo. Uh, no, já, já vůbec nevím, jak se k tomu do budoucna postavím, pokud tohle přijde. Já jsem teď ve fázi, kdy nasávám právě jako. Od těch lidí, kteří tím procházejí čerstvě hmm. nebo si tím prošli a sbírám názory. A zatím ho vůbec hmm. nemám uh, nějak jako hezky učesaný a nevím. Co vím určitě, že, že jako nebudu to dítě nějak extrémně nutit nebo se snažit manipulovat. Ale ne, jako nedovedu si představit, že se nám třeba v domácnosti objeví maso. To, to jako tam tam nejsem vůbec mentálně. A je to pro mě jako věc, nechávám na budoucím Adamovi. A, a, a vůbec jako to, se tím nehodlám za, zaobírat teď. A je, tak je to, i kdyby uh, už teď jste byli v očekávání jako rodina, tak uh, to je ještě dost let, takže yes. budoucí Adam je daleko a ten si toho odžije ještě spoustu. Ale je to obrovský téma i ve vztahu třeba k rodičům a prarodičům mm -hmm. a to, jak si to nastavit s nima a, a tak. No, tě, jako těžký. Ty, vy už jste z toho nějak vybruslili? No vůbec. Říkám, my jsme opravdu tam, ta, ta škála je, t možnosti jsou doslova nekonečné mm, právě teď. Mm. Může to být úplně cokoliv. Mm. Jakože. Uh, já si myslím, že tohle téma je tak třeskavé, že se nám objeví v komentářích názory na to. No já takže, takže klidně, A vyzývám k tomu. Klidně to tam házejte, jo? Mě to zajímá, já si to rád přečtu. My samozřejmě si uděláme pak nějaký vlastní jako úvahy a, a, vyhodnocení, ale přijde mi to jako zajímavý mentální cvičení a opravdu bylo kouzelný to, jak na ten, v tom závěru se tak jako zamyslela chvilku a chci zabít slepici. A nevím, a... jestli to myslela, takže si řekla, víš, m, kuřátko ne, to je rostumlí, ale slepice, ta už mm -hmm. si se své odžila, to nevím, jak myslela mm -hmm. úplně, nevím, jestli ta úvaha byla takhle sofistikovaná, spíš bych řekl, že ne, ale vlastně řekla, jsem připravená, aby zvíře za mě položilo život, já chci ochutnat maso a zároveň si myslím, že to je trošku touha po tom neznámým. Protože ona o tom hodně slyší, hodně to vidí, ale neví, jak to chutná. Mm -hmm. Ona prostě jenom říká, možná, jenom říká, já chci vědět, jakoby, proč o tom všichni tak mluví. Je to tak yes. dobrý? Tak jestli jo, tak mi to fucking dejte. Jakoby jestli je to dobrota, tak mi to dejte. A tam u toho si taky říkáme, měli bychom jí spíš dát něco hnusného? Když dostane klišku... Víš? Tak prostě a jako by narazí na první kousek tlustýho, tak z toho může být, ale zároveň přesně potenciálně, teď jsme se o tom bavili na oslavě narozenin jedné její spolužečky ze školky, tak tam vyprávila jedna z maminek, jak měla trauma a vlastně do dneška má, když ve školce v nějakém jídle prostě narazila na tlustý maso a od té doby vlastně nejedla maso asi 15 let prostě, hmm. protože jako to pro ní bylo úplně, <coughs> uh, úplně odporný. Hmm. No tak to je jenom, tohle byl vhled do, do našeho soukromí a do toho, co prožíváme. Tak doufám, že to nebylo příliš. Snad no, se na mě nebude Emma zlobit v budoucnu, že to... jsem to tady otevřel. Je to zajímavý a nemá to podle mě správnou odpověď. Určitě ne. A, a budu rád, když s námi diváci budou, budou sdílet i jako jejich světonázory, protože hmm. to, já fakt sám nevím, hmm. jak se k tomu postavit. Dobře, já jsem trošku myslel, že budeš držet tuhle pozici a je to v pořádku. Hmm. Děkuju. Hmm, hmm, hmm. Já jsem rád, že jsem to mohl říct. Protože jsem si to sformuloval, aspoň víš. Yes. Tak uvidíme. A zase to může fungovat jako časová schránka, ten Stop podcast, pro. což mi těší. No, takže prosím tě, tak to je. Takže tohle je věc z mýho života důležitá. A potom samozřejmě vždycky všichni, úplně já to slyším od všech, od všech to slyším, kdo s náma nebo se mnou mluví o podcastu. Hlavně potřebujeme Libore a Adame znát vaše běžické updaty. To je pro nás nejdůležitější věc. Proto dýcháme, proto žijeme, abychom věděli, jak se vám běhá. Takže mě se běhá Adame zatím dobře. Bych rád řek. já mám za sebou třetí týden na Petrově plánu, začal jsem v září, všechno, všechno funguje, všechno jede, tělo drží, jsem na 40 až 46 km týdně. V tuhle chvíli máme mm -hmm. naplánovaný deloady, budeme, budeme tam dávat jako lehčí týdny, ten mě čeká právě teď. A já se na to moc těším. Hodinky říkají, že mám úplně topovou formu, ale vůbec to tak není, mm -hmm. <laughs> takže je to zajímavé, predikce jsou dobrý. A chci říct každopádně, je super být na plánu. Mm -hmm. Miluju to. Znovu jsem si to ověřil, ta pauza, kterou jsem tam měl a měl jsem random tréninky, mi nevyhovovala. Není to dobrý. Ani denní doporučení z hodinek nejsou dostatečný na to, abych se v tom jako udržel hezky. Tady si každý týden otevřu Excel a něco tam je. Yeah. Jo? Jsou tam věci a já si je musím rozplánovat a t máš strukturu v tom životě. Uhum. Ty jo, jako je to věc, která mi dělá strašně dobře, jsem zjistil. Souhlas. Tak. A hlavně, když splníš ten trénink, tak máš pocit, že jsi jako na cestě. Teď jsme se o tom bavili Při. s mojí klientkou, který jsem dělal jako úplně začátečnický běžický plán, protože přesně přepálila start a řekla mi něco jako, no běžela jsem prostě teď první běh po 15 letech, přeháním, ale třeba po dvou letech, to je jedno. A šla jsem pět kiláků a na čtvrtý už mi šlo bolet koleno. Říkám, no tak možná to bylo příliš. Na začátek. A nastavili jsme plán na to, že začínala rychlejma, rychlejma chůzema mm -hmm. přes nějaký indiány prostě a postupně se propracováváme k běhu. A teď mi to říkala, je třeba na třetím týdnu nebo něco takového. A říkala, jak je vlastně hrozně vděčná, že jí ten plán jako brzdí, mm -hmm. protože jinak by šla mnohem díl, mnohem rychleji, a byla by akorát nasraná, že je vlastně cituji hrozná sračka ve srovnání s tím, jak běhala kdysi třeba. Yeah. A říkala by si, no, a stejně jsem se nedala dost, a ještě k tomu to byly trapné časy, mm -hmm. tak to je úplně na prd. Prostě. Tak teď to dělá tak, že, že vlastně všechny ty tréninky jsou hrozně lehké. Mm -hmm. Je to jako by budování návyků a pomalinká adaptace. A je s tím hrozně spokojená, protože je prostě. prostě, má ten dobrý pocit ze splněných yep, plánů, yep. který jí zároveň ale nastavuje ty hranice strašně jako blízko. Mm -hmm. jo, že ten manévrovací prostor je, je opravdu jako malý a má obrovskou rezervu, yep. což je super, prostě to funguje výborně. Pro mě je tam silný i hrozně to, že si to necháš nastavit od nějaký autority, mm. a jakoby vlastně přehodíš tu zodpovědnost jo. na toho člověka, který ti to píše. A jo. to je hrozně osvobozující. Ano. Protože Garmin uh, doporučení pro mě ta autorita není. To, to, je, to je, jakoby pak mám já v hlavě jakože jsem se rozhodl pro toho Garmina a vlastně jakoby moc nevymysli, je dostatečně chytrý na to, aby mi dával dobrý tréninky Aha. a je to vlastně jako moje rozhodnutí, ale ve chvíli, kdy se jako opravdu oddáš Aha, svýmu koučovi, ano. Ano. Tak, tak ta zodpovědnost už je jako čistě na něm a i to je osvobozující. Totálně. Takže souhlasím, je, je fajn mít plán, ať už kvůli struktuře nebo kvůli vnitřnímu pocitu. No a jak je tvůj běžnický update teda? No já, jsem se, já jsem se rozhodl a ty teda uh, od začátku září cílíš na březnový závod. No já jsem, jo, jo, ale to zdůraznil o, o, víkendu, o víkendu, konkrétně přesně včera, jsme jeli přes satelice k Beli a Vinoř. A projel si s to autem, protože za pět jsem... měsíců tě to čeká, tak abys už navykal tělo. Hele, já měl normálně, já měl o 20, o 20 vyšší tepy, jenom jsem jel po těch silnicích, kde vede ten závod. A když, když jsme prostě byli tam v tom místě, což vím, že je zhruba 5,5 kilometrů toho závodu, tak ten tam kopec. jsme trávili nějaký čas, tam se ten seběh, že jo, prostě před zadáčku. No tak úplně jsem říkal, já to musím dát tady, ty vole. Prostě. Takže byli, jako, když to půjde, tak určitě je půjdu, Nevím, jestli to bude ten závod. A jel jsi i ten kopec nahoru. Cítil si, jak tam to auto zpomaluje, klesají ty otáčky, jak musíš podředit a žil se z do toho. Jak musíš podředit. Jak musíš podředit ty, ale není tam žádná rychlost v těch závodních botách, když už nemáš benzín. No, tak jako Potvrdil jsem si, jak je to tam krásný, protože mě ty byly hrozně bavěj. Tím, že to je opravdu za mě jako esteticky hrozně hezká tráť. A mám rád, Prostě to pro mě srdcovka. Takže ty určitě je chci jít, pokud to jenom trochu půjde, ale nevím, jestli to bude ten závod. Nevím, jestli to nebude závod jenom jako na cestě jo, jo. k té 40 potenciálně. Okay, ok, ok, To uvidím. Cool. No tak já jsem se rozhodl do toho teda naskočit úplně naplno, protože ano. jsem řekl svému tělu nebolí tě Uh -huh. a manifestoval jsem to ale ledoval uh -huh. jsem to a brufenoval jsem to <laughs> to už není <nevz, laughs> tak ezo ten zbytek <laughs> a koupil jsem si kompresní návleky který uh -huh. jsem měl jako trošku ezo ale reálně mi pomáhají. a je mi vlastně úplně jedno jestli je to celý placebo nebo ne, protože placebo je prostě funkční efektivní. metoda uh -huh. efektivní a reálně uh -huh. mě to pomalu ale jistě bolí míň a míň přestože okay. trénuju víc a víc takže já jsem odmítl dalších šest týdnů stát a naskočil jsem do toho. Snažím se uh, teda ledovat, kompresovat, respektive stláčet. Uh, občas, když to trošku zabolí, brufenovat, ale ne jako, že bych jel pravidelnou kůru, Aha. ale spíš jako na, nahodil, jako když, když, když mě to uh, jako vyhazuje z komfortu no, pracovního nasazení. Uh, Posiluju, dělám abecedu a hodně myslím na techniku, to znamená, když běžím šestistovku, tak prostě celou dobu uh, myslím na to, že mám pořádně zatlej zadek, do, dobrou posturu a cítím, kam dopadám a že to rozhodně nejsou čistý paty, takže snažím se dělat i tohle a zónu dvě, když to jde, když mám dost času, tak se snažím odjíždět na kole. Nebo minimálně minimálně kombinace kola a lehký běhy v měkkém terénu a zase co nejvíc přes špičky. A světe divce, funguje to. Takže ať, ať bohužel zase nejsme v tom uh, světě, kde bychom přesně tak se mohli podívat do různých paralelních vesmírů, co z toho, jako to skutečný AB testování, co, co z toho je ten nejdůležitější faktor. Já věřím, že to je kombinace všeho a to, že uh, ta hlava je nastavená na to, že prostě už nemá, nemá šanci. Takže trénuju naplno a chtěl bych si zkusit uh, v říjnu pořád o tom přem A nejspíš v říjnu pětku cvičnou a v listopadu tam zkusit tu desítku. Nevím, nevím čověče. Okay. Dost možná jsem pryč a takže takhle ale hustě. A, a nepadne to. Jo? Plán, ale aha. Jsem teď v této fázi. Každopádně jsem ve full trainingu šestkrát. Týdně. A tu pětku s nějakou ambicí? Pod 20. Prostě cokoliv pod 20, pod 20 je fajn, Jsme? protože věřím, že už pak jako bych to zvládl doladit, pokud se nebudu rakovit postupně, uh -huh. pokud se nebude zhoršovat ta holení. Věřím svým botám. Prostý. No, A zároveň máme teď s Kačkou takový projekt, protože nám se vytopil sklep v domě, zjistili jsme, že nám teče odpad a postupně nám to vytápilo sklep, což zapříčinilo to, že jsem ho musel úplně debordelizovat a celý vystěhovat a teď je tam prostě úplně prázdný sklep, akorát s boxovacím pytlem uprostřed místnosti, protože historicky jsem tam měl posilku, mm -hmm. ale to se postupně jako různě přesouvalo podobně a teď teď je tam jenom ten boxovací pytel a vlhko, tak <laughs> plánujeme s Kačkou, že bychom si tam pořídili trenažéry a udělali z toho zase na zpátek fitko na zimu na oběmy, uh, protože už možná, nad tím... možná by to chtělo spíš airbike, abyste to vyvětrali trošku. <laughs> jo, jo, <laughs> a... Už přemýšlím nad tím, ne jestli klapne ta desítka v listopadu, ale až klapne, tak co bude to prázdno potom? Kam, to bude strašně kam se, kam se vydám? A já už jsem si docela Ale jist... ne, neboj to nedáš. <laughs> já už jsem si docela jistý, že to bude terénní triatlon příští rok. Takže si začnu najíždět objemy přes zimu na trenažérku. Okay. Hmm. OK. Takže z sklepa bude trenažér místnost, tak abych mohl uh, 6.15 před prací vstát a dát si tam zo, zónu dvě s tou nejmenší možnou bariérou, jaká je možná a to je v tuhle chvíli to, že sejdu jedno patro dolů a Pustím si tam něco, podcast. Vybíráš už. <laughs> <Sorry>. Vybírám tolku. <laughs> jasně, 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 dobře to děláš. A když jsme u těch podcastů, tak ještě zmíním uh, další věc rovnou. Takže tohle je jako moje současná běžecká je forma. Okay. Teď jsem šel pár šestistovek a zejtra mám nějaký osmistovky. Mm -hmm. Takže uvidím, v jakých tempech a tepech to zvládnu odběhat a to my dost napoví teď, jak, jak, je předpis, jak na tom, to tom chodí. 4.05 s 90 sekundovou pauzou, 8 osmistovek, takže tak, takový ten jako ostřejší už trénink, který ti napoví. Už není zadarmo, no, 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 no. Už není to, to jako při té 8-8 osmistovce už mi to jako zvládne říct, jestli tam něco je nebo ne. <coughs> takže uvidíme. A když to bude po 4, tak to bude po 4 a bude to úplně super. A když to zvládnu na těch 4.05, tak si myslím, že pořád, pořád dobrý. Tak to tě budu bedlivě, bedlivě sledovat na, stravě, na stravě. Tohle, yes. tohle, budu čekovat, protože já měl 800 stovky týden. Jo, jo, no, Takže... tak vidíš to. Já mrzí, že mi asi neúplně dobře uh, funguje Dekatloňácký hrudák, že se jako moc nemůžu spolehnout na ty, na, na ty tepy, jo, jo. A, ale občas to tam jako naskočí hezky, tak tak u, uvidíme. Já to. jsem mimochodem už definitivně přešel na polár, na předloktí. Uh -huh. Definitivně. A dobrý. Už, jako, už teď jsem, neměl jsem hruďák ani nepamatuju. Uh -huh. A už teď mám pocit úplně stoprocentní spolehlivosti i v intervalech, uh -huh. uh, že jako perfektně to padá, ty tepy. Uh -huh. Na začátku když jsem to testoval, protože jsem si dělal testování hrudák versus tenhle, ten, mm. tenhle ten jako menší řemínek. Tak dneska to už všem strašně doporučuju. Mm. Prostě je to mnohem pohodlnější, Mě otravuje ten podprsenkový jo, pocit, jo, prostě toho, jo, jak okay. to padá. Když jsem spocený, tak mi to reálně sklouzává. Mm. Při závodě jsem několikrát celou, že jsem se musel vyhrnovat, mm. což je prostě jako věc, která tě rozptýlí jo, jo, a která nefunguje moc dobře. Takže uh, už jsem po Petrově vzoru prostě definitivně přesedlal na mm. Polar. A je to samostatné. jako samostatné? Ne, Není ne, ne to, ne, to vadivý? Ne, vůbec vůbec, vůbec? vůbec. Je to úplně dopříjemné. Našel jsem místo, já jsem dlouho hledal tam místo, kde to budu nosit, mm -hmm. a začal jsem to nosit na předloktí, takhle v horní, v horní třetině. Jo, jo. A na té nejméně chlupaté části ruky jo. mám ten snímač, že tam je jako hodně žil, mm -hmm. a nemám tam chlupy, a nejsem tam opálený. Cool. Téměř nikdy. Ale to nosí na funguje, taky, hodně, ne, taky hodně. Ale tam mi to nefungovalo, já nevím proč. <coughs> Prostě bicák mi. On to velký ne... bycák. Masi... Nepustí ty žíly. Prostě. Příliš velký bicák, masivní žíla <laughs> a krásné opálení. <laughs> tak tohle všechno způsobilo, že to vůbec nemůže fungovat. A nebo to byla kérka. Hm, to by mm. taky mohlo být. Když jsem to měl napravím, to mi teď došlo, že by taky mohlo vlastně dělat bordel. Uh, protože to je optický snímač. Mm. Tak to je jenom jako, jako typ, uh, typ prostě pro, pro všechny uh, běhny, který nás poslouchají tak z hruďáku jsem opravdu definitivně přesedlal, je to od Polaru, nevím, jak se to jmenuje, na ale Polar, který funguje mimochodem pak pro tvoje triatlonistické účely, dává se to i na brejle plavecký, cool. i do vody. Wow. Takže to dáš oh. takhle na, na spáneček. Oh. To mi nefungovalo vůbec teda, ale možná jsem teď Zajímavé. jenom s tím jako neuměl ještě, ale je to i potenciálně plavecký. Training peaks, tady musím zmínit, hmm. dostal jsem tip Mm -hmm. že to je jako vysoce funkční uh, věc. Ale tam ti musí někdo něco nahrát, ne? Nebo tam jsou i nějaké defaultní věci, z kterých si můžeš vybírat? Můžeš... Protože já vím, že používali, že, že Training Peaks používala ta parta triatloniců, s kterou jsem spolupracoval. Bylo mi to chviličku. právě doporučeno klukem teď na tom jogovém retreatu, který teď šel. Uh, ty jo, asi teď nejsem jistý, jestli šel polovičního Ironmana anebo Xteru, který je nějak plný. plný, no to, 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 je, to, je, to je jedno, ale doporučil mi to, já teď teda uh, mám super plán od uh, Radima Kutys, umím běhat, tak, takže tam, tam jsem jako velmi spokojený, protože mi to mimo jiný zase přesně jako dalo impuls, Úplně nový v rámci toho běhu. Jak Já bych v životě, kdyby. Takže to chci hrozně doporučit, abyste jednou za čas jako udělali nějakou radikální změnu, protože je dost možný, že vám to přinese nějaký úplně nový vhled, na který byste sami nebo třeba s jiným partiákem nepřišli. A pro mě to byla ta změna techniky. Já bych v životě do toho nezačal šlapat a dost možná bych zůstával v tom cyklu prostě zraněných holení ze špatné techniky a nikdy bych do toho nešel z té strany přes tu techniku. Ať už je to placebo nebo ne, tak to prostě funguje. Takže já jsem teď mega spokojený, ale teoreticky, když se pak rozhod pro ten triatlon, tak jsem zase o těch training peaks a tam jako reální koučové tam nahrávají Svoje plány, ty si ho koupíš a pak už ho máš na vždycky a může to být klidně jako 6, 7, 8 měsíční plán. Takže ty si koupíš prostě za pár desítek doláčů plán a super je, že se ti umí přehrávat i přímo do hodinek. Což okay. je jako. Já jsem jako s tím úplně, nepracoval, nalo, což je za mě mega benefit, protože to, to mi hrozně pomáhá a to mi vyhovovalo obrovsky na tom Garmin Coachi, že máš ten trénink přímo v hodinkách a nemusíš si sám hrozně hlídat hrozně. ty intervaly vzdálenosti a tak, je to pro mě mnohem příjemnější, když tam ten trénink mám nahraný. – Nepřekoukneš se, to se mi děje pravidelně, že běhám něco rychleji nebo pomalejc, protože se omylem podívám na, špatně se podívám jo, jo. na ten předpis. Ano, Teď no, minulý týden jsem měl přesně trénink, tréninky, kdy Petr mi píše, proč to šel takhle a říkám, protože vole jsem si byl jistý, že to bylo 25 až 30 Aha. a bylo to 30 až 35 prostě třeba. Mhm. – ten Garmin vás v tom krásně jako navede co, a, pípa, pípá, když se vyhodíte z tempa a vy prakticky na ty hodinky nemusíte koukat, což je, což je taky jako super benefitní. Protože už jenom to, jak při tom běhu, kam koukáte a na co se soustředíte, dokáže velmi výrazně ovlivnit ten, ten výkon v tom tréninku. No a k mimochodem, až budeš mít opravdu ty triatlonistické ambice, yes. tak budiš ti inspirací můj klient, který s námi běžel v mém v týmu běžel štafetu mm. vaší ligy před pár měsíci. Mm. A ten den, kdy jsme běželi tu štafetu, mm. tak vzhledem k tomu, že jsem ji běžel. Běželi jsme ji ve složení já a mý aktuální klienti, mm. a byli to dva triatlonisti a tenhle, ten, mm. tenhle ten další klient, který je, říkáme tomu jakoby hobby, hobby sportovec, mm. prostě který si občas za zaplavé občas si zaběhá tak, tak tam se rozhodl, že chce jít jo, Tam. A teď ho šel. Wow. Šel ho před, takže... před týdnem, šel uh, asi 30 kiláků od Berlína uh, polovičního aerodena, normálně Ofiko. A takže jsme si vyprávěli o těch zážitcích, takže mm -hmm. jsem toho jako úplně plný. Mm -hmm. uh, a vlastně podal jako fenomenální výkon na to, kolik tréninku tomu věnoval. Jo, jo. Nebylo ho jako dost na to, abych já řekl, dobrá práce mm -hmm. ve smyslu uh, nevyhrálo tam ego. Mm -hmm. Bylo tam hodně ega, mm -hmm. On to ví moc dobře, protože mimo ní má... Prožívá zajímavý pocit uspokojení, který ty znáš velmi dobře, a to je to, když říká: Miluju to, když předejdu na nej, druhém nejlevnějším kole z dekatlonu někoho na grevlu za půl milionu. Prostě yeah, yeah, yeah. tak tenhle pocit mám fakt hodně mm -hmm. rád a to se mu děje. Yeah. A ten triatlon toho Ironmana jel na druhým nejlevnějším kole z decatlonu. kde na něj frajer se zhruba křičel. máš něco s tím řetězem? A on, no tak se mi to tady nějak podsuchalo prostě, někde, když jsem to převážel, no tak já nevím, když je to, kdy tě to kolo za 17 tisíc, prostě, ty máš kolo za 270, tak jo, jako o čem se bavíme. To je krásný. Tak, tak to, byla, jako to byly skvělý historky prostě z toho závodu, plaval prsa, rozumíš, prostě skvělý, úplně, mm -hmm. fakt skvělý a 6.03? nebo něco takového. Takže jako kdyby nic jiného, zaplaval to v limitu a některý lidi zůstali za ním mm. s takovouhle přípravou. Mm. Takže a byl nadšený z toho zářezu. Marathon, teda, promiň, půl maraton, teda půl půlmaraton za dvě hodinky. Mm. No zvládnul prostě, což je jako potom bomba. všem bomba. Takže... Tušíš v jaký to vodil zóně? Co to pro něj bylo? Byla to pro ně jako 6-hodinová cíška... smrt ve čtyřce nebo? Uh, tak to vůbec netuším. Mm. Tak to vůbec netuším. Je to dobrá otázka. Mm. Podíváme se na to. Ve středu ho mám zase na, na tréninku, takže, takže to, to je dobrá otázka, to si mnohem líbí, zeptám se. Mm -hmm. No tak a byl toho teda opravdu plnej a samozřejmě říkal, že už nikdy se nevezme na tréninky jiný tričko než Ironman. A to já samozřejmě schvaluju, hezky. že to je velmi v pořádku. Protože to pak dost řekne o tom, jak moc se musel natrápit. Protože spousta lidí hmm. si řekne, že to chce zvládnout v limitu a odjedou hmm. si to celý ve dvojce třeba, jo, ten závod. Tak ne, jako typově si myslím, že no, určitě ne. No, ale na to navazuju, když, když říkáš, že si dal půlku za, za, za dvě, tak si myslím, že to nebylo ve dvojce určitě. No, byl vydaný jako na, na tom půl Maratonu rozhodně byl vydaný. Jo, jo, jo. OK. No a já nevím, jestli rozebírá ten zbytek, protože už jsme asi... Super dlouhý, a možná si to nechám na. na jindy. Jak, jak chceš? Jiný témátka. Jo? Jsou, mít exp, ne, ne, nebudu expirovat ta témátka, protože já jsem tady měl, já, já teď budu po druhé přesouvat můj návod na ideální dovolenou, Aha. který tady mám jako myšlenkový tok. Takže kdyby si chtěl být extra dlouhej a nepřenášet něco, tak si vyber něco, co potenciálně expiruje a já ti ještě, aby si nepřipadal blbě, tak já ti můžu dát tip na nebo návod na ideální dovolenou. Ale taky to můžeme právě teď a tady utnout a natýzovat, tak já, natýzovat diváky. Tak já dám jenom če? jeden uh, apel nebo žádost. Dlouhodobě no. hledáme někoho, kdo by nám pomohl s produkcí uh, videí. Hmm. Ale dáme někoho, kdo už to někdy dělal, ale kdo není úplný profík a nevezme si za to... Tolik, kolik chtějí profíci. Tolik, kolik chtějí profíci, přesně tak. Jo. Takže si následuje nějaký hmm, prostě fanoušek, který by byl ochotný za nějakou jako běžnou brigádnickou hodinovku, když to tak řeknu nebo definuju. Což je zadarmo. <coughs> Nám s tím pomoct. Nejlepší budget, budeme který, moc rádi. Nejlepší budget je zadarmo. Z, Libor vás z čistýho, připraví na Ironmana čist, za to. To v žádném případě. Říkám zadarmo. Z čistého aktivismu. Ty vole, my to taky děláme z čistého aktivismu. Co děláš? To je Teď to může přece. Možná nás právě teď poslouchá někdo, kdo si říká, ty krávo, to nemohli jít nasvítit. Za pár A, nebo, nebo, si říká prostě, ty to, to video o té dlouho jako bylo dobrý, ale jakoby, kdyby se trošičku udělalo tohle, tak, mm -hmm. tak to mohlo být jako špička. To já bych možná se rád jako doučil. Tak pokud seš. Uh, takový člověk, který si tohle třeba někdy pomyslel a dlouhodobě následuješ, tak opravdu to může být ve skutečnosti prostě tvůj, tv, tvoje, tvoje dávka aktivismu. Protože třeba se ti nechce se vykecávat do mikrofonu tak jako my tady, narcisti. A možná se chceš podílet třeba takovýmhle způsobem. Hezký. Není to tak náhodou? Krásný. Ne, ale vážně. <laughs> Já přemýšlím, jestli, jestli házet nějaký... Uh... Fóry? Na Náboženský vtipky. <laughs> Ale no. A můžeš nám odevzdat může svoje peníze. Šalom. <laughs> jo, ty jsi šel sám zase. Že jsem z toho kroutí pejzy. Uh, no, tak to, tak jsou samozřejmě tyhle fory neházej. Tak. Tak jste to slyšeli. Nemám co říct. Kdybyste měli zájem nám s tím pomoct, tak, tak dejte vědět. Takže už máte tři úkoly na dnešek: napsat nám nějakou otázku do Q&A na 50. Jo, díl. Tak to určitě. Sdílet s námi váš světonázor na veganství u vašich nebo vašich blízkých dětí a pomoci nám šířit naše videa tím, že nám je pomůžete produkovat. Ty jo, dobrý, já myslel, že, že slovo boží, <laughs> co, že to zakončíš. No, takže ano, pokud byste o někom věděli, tak dlouhodobě nás někdo takový zajímá. Prostě. Yes. To jste to zakončil hezky, to se mi líbí. To je návrat ke kořenům. <laughs> ano, ano. <laughs> Návod na ideální dovolenou. Ne, tak to, to je, ty to ukončím, já si tohle dát nechám. Dobře, no, já to, někdo jo, tak to je teaser do příště. To je teaser do příště, budu vám říkat, protože jenom vám chci říct, že jsem to heknul a vím, já to vím, jak se dělá ideální dovolená. Teda alespoň pokud jste jako já. Krásný. To je všechno. A tak se budeme těšit. To je všechno, co vám k tomu řeknu. Mějte se krásně, milí diváci, až vás někdy osvítí kamery a světla a mikrofony, řekněte toho co nejméně, co nejdůrazněji a mějte se krásně. Brzy na viděnou. Ahoj, mami. Zkušení televizáci zdraví. Ciao.